Krásný den, vážení posluchači, vážení přátelé. Zdraví vás studio Kladno a od mikrofonu také Martin Dukát. Uvítal bych vás u dnešního přenosu ze Štětí s panem profesorem Staňkem na téma hodnocení dnešního světa z pohledu dnešního a budoucího. Čekáme na spojení se Soňou Zikmundovou a dneska máme 20. listopadu 2018 a budete moct i do případné diskuze potom po přednášce vstoupit svými podněty, ale pouze formou SMS. Takže my čekáme na spojení. Já zdravím všechny naše posluchače, všechny naše přátelé, celou rodinu. Za několik okamžiků začne ve Štětí beseda s panem profesorem Eterem Staňkem, kterého jste mohli slyšet při našem přenosu z Litoměřic. A dneska vystoupí tady ve Štětí. Za několik okamžiků to začíná, takže jste s námi a doufám, že pořad nebude rušený, že budete mít příjemné poslouchání a že se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Vedle mě samozřejmě sedí Vladimír Kapal. Vladimírku. Dobrý večer, vážení posluchači. Tak tady ve Štětí se všechno připravuje k začátku debatního večera s panem profesorem Petrem Staňkem. Je to člověk, který přednáší na několika evropských univerzitách, mimo jiné, a to jsem se dneska dozvěděl a prásknu to na něj, je poradcem slovenského premiéra Pellegriniho. Takže další věc, ve druhé polovině pořadu budete moci psát SMSky, nevolat. Nemáme tady přenosovou techniku tak dokonalou, abychom mohli vaše telefonáty pouštět přímo do éteru, ale můžete psát SMSky na známé telefonní číslo Studia Beta, na telefon 731 720 756, a já ty vaše SMSky budu tlumočit panu profesoru Staňkovi, on vám bude odpovídat do mikrofonu a vy ty odpovědi uslyšíte. Budu to střídat, jako vždycky, že jedna otázka by byla z publika tady v sále ve Štětí a druhá by byla od našich posluchačů. Tak to je ode mě všechno a předávám zase slovo Saně. Já děkuji, Vladimíre. Takže my čekáme, protože ještě z toho zase nezačalo. Nicméně pořád to bude určitě pro vás velice zajímavý, protože pan profesor Petr Staněk vás velmi zaujal právě v Litoměřicích. Měl úžasný ohlas a my jsme rádi, že dnešní večer tady budeme spolu s ním a že vám určitě poskytne pan profesor Staněk zajímavé informace. Ještě předávám Vladimírovi. A ještě jedna velmi důležitá věc. Já jsem se s panem profesorem Staňkem dneska dohodl, že okolo 20. ledna uděláme přímo ze studia Svobodného rádia takový diskuzní, bude to delší, nebudou to dvě hodiny, obvykle delší, a bude to diskuzní večer s panem profesorem Staňkem a docentem Konvičkou. Už jsem ji spojil dohromady, takže máte se na co těšit. Myslím, že tam budeme řešit spoustu zajímavých věcí. Pan profesor bude, první čas bude přednáška jeho a potom bude čas na vaše dotazy a dotazy posluchačů Svobodného rádia, kteří budou moci psát SMSky. Tímto vítám naše posluchače ze Svobodného rádia a za zástupce Svobodného rádia přijel šéfredaktor pan Vladimír Kapal a Soňa Zikmundová, který zabezpečují přenos. A já to nebudu déle zdržovat a předám rovnou slovo, pane profesore, všichni přišli na vás, je to vaše, pojďte do toho. Děkuji velice pěkně, děkuji za to, že jste vážili i v tomhletom nečase a příchod sem na tuhletu diskuzi. Co říct na úvod? Poprvé, je to taková zvláštní doba. Všichni říkají, že bude to skvělý, teď máme obrovský ekonomický růst, bude ten růst dlouhodobý, netřeba se ničeho bát, bude to prostě procházka růžovým hájem. Pak tady máte skupinu kverulantů a škarohlídů, kteří říkají, no takhle tyhle ty časy končí a bude to problém a bude tady krize a bude to hrozný a tak dále.
No a vy jako normální lidé nevíte, co si z toho vybrat. Jedno říkají odborníci, druhé říkají odborníci, tak kde je tedy ta pravda? Já vás nebudu přesvědčovat o tom, kdo má pravdu nebo nemá pravdu, budu vám pouze uvádět fakty k úvaze. Jak je zaevidujete, jak s nimi budete dále pracovat, to je vaše rozhodnutí. Jste všichni inteligentní lidé, nepochybně jste homo sapiens, čili člověk moudrý. Člověk moudrý se zpravidla poučí na chybách druhých, homo debilicus ty chyby záměrně opakuje, aby si znovu nabil hubu, no a z tohoto hlediska si myslím, že každý se rozhodne, co dál. Takže pouze fakty k úvaze. Za prvé, stojíme v zvláštní situaci, protože teď probíhá souběh několika klíčových procesů, které zásadně změní obraz současné společnosti. Je to poprvé čtvrtá industriální revoluce, ale prosím vás, to není pouze ten robot, který vás nahradí a bude dělat tam ty věci u pásu nebo podobně. Ale je to robot, který bude kognitivní, bude s vámi komunikovat, nemusíte mu zadávat úlohy, on si bude řešení nacházet sám. Ale je to robot, který komunikuje s umělou inteligencí a je to systém, ve kterém klíčovým slovem jsou informace. Dneska se to nazývá digitalizace společnosti, ale ve skutečnosti si to přeložte jako informační společnost. Hlavním tovarem, hlavním nástrojem moci i hlavním nástrojem ovlivňování bude informace. Ta informace bude znamenat sílu v rukách politiků, sílu v rukách, ale může taky znamenat vaši sílu, jestliže správně pochopíte cenu informace. Druhý problém je to problém změny přírodního prostředí. Prosím vás, to není jsou pouze diskuze o emisích CO2, o náhradě spalovacích motorů, náhradou elektromobility a tak dále. Ale je to kompletní změna přírodního prostředí, ve kterém lidstvo žije na planetě. Znamená to nástup agresivních rostlin v oblastech, kde nebyly, znamená to změna mořských proudů, znamená to vzrůst mořské hladiny, znamená to tání ledovců, znamená to změnu struktury vody, znamená to obrovské sucho a extrémní teploty v létě, ale znamená to taky přívalové deště, objevení se takových jevů, jako jsou hurikány, tornáda v oblastech, kde nikdy nebyly. A třetí oblastí je oblast zvláštní. Když člověk přednáší o technologiích, tak všichni doufají, že ty technologie budou fantastickým řešením, všechno se změní a jediná věc se nezmění. My sami. Nezmění se společnost, ve které budeme žít. Ta zůstane stejná se všemi plusy a minusy, které vidíte teď, protože pouze tady budou technologie, budou tady roboti, bude tady umělá inteligence, budou materiály z paměti, budou fantastické inteligentní šaty, bude všechno skvělé, ale společnost se nezmění. Zůstane tedy závist, zloba, podrazy, zákeřnosti a tohle to všechno zůstane, i když tam bude umělá inteligence a společnost bude digitální. A nebo všechny tyhle ty tři věci povedou jedné zajímavé skutečnosti. Změní se společnost, ale změníme se my sami. Otázka zní, jste připraveni na tu změnu? Otázka druhá. Jak dlouho a jaký čas máme na přípravu na změnu? A třetí, jak bude vypadat ta změna, jestliže si všechny tyhle ty tři procesy vzájemně provážou, propojí a změní svět, ve kterém žijeme? Uvedu vám některé skutečnosti. Teď se dokončila studie, která se zabývá vplyvem průmyslu 4.0 na potřebu práce ve společnosti. Udělali průzkumy, analýzy, budou publikovány na zasedání Davoského fóra v lednu. Závěr. 75 milionů pracovních míst v současnosti do 5 let zanikne. 133 milionů nových pracovních míst vznikne. Tedy nemusíte mít žádné obavy z nezaměstnanosti nebo že by vás nebylo potřeba a tak dále. Pouze výzkumníci nedoplnili drobnou poznámku. 90% z těch 133 milionů nových míst budou místa part-time, ne full-time, ne místa na 8 hodin, ne místa na splnou mzdou. Dodou budou to místa s třetinovým časem, s třetinovou mzdou, se vším možným. Ale vaše dluhy zůstanou stejné. Nikdo je nezmění, nikdo je nevymaže. Můžete, pravda, zvolit jiný příklad. Podnik Siemensu v Bavorsku zavedli průmyslové roboty. Linky znamenaly přechod na průmysl 4.0. Představte si, že ten tvrdý zaměstnavatel přešel na 4-hodinový pracovní čas. Z dělníku se stali dozorci robotických linek,
Zaměstnavatel zřídil rekvalifikační centrum, vytvořil školku pro děti zaměstnanců a vytvořil náplň nové práce, kterou ty zaměstnanci dělají, a nezměnil mzdu. To je taky možný přístup k řešení průmyslu 4.0. Nepochybně vaši zaměstnavatele budou postupovat stejným lidumilným trendem. A nebo udělají opačné, to, co je teď obvyklé. Vymačkám z vás jako z citronu všechno, co se dá, když jste vymačkaný, tak jste pouze šupka, tak kterou tu zahodí. Ale já se ptám, jestliže tohle to začnou dělat v masovém rozsahu a velká část lidí přijde o práci, protože prosím vás, zapomeňte na úvahy typu, jak oni se přesunou do služeb nebo vzniknou nová zaměstnání. Jo, vzniknou nová zaměstnání, ale s jakým platem a s jakým obsahem práce? Budou to místa s kreativním přístupem, interdisciplinární, kdy informaci, kterou najdete na netu, použijete pouze jako základní vstup, který vložíte do chápání souvislostí. A nepochybně naše školství připravuje tyhle ty interdisciplinárně připravené lidi s kreativním myslením, schopné zvažovat všechny souvislosti a důsledky, které jsou kolem nás. A nebo to tak není. A nebo každý z nás bude muset procházet celoživotním vzděláváním, ale nebude to vzdělávání pouze mladých. Bude to vzdělávání k tomu, abyste přežili v té společnosti příští. A teď se ptám, jak bude vypadat ta příští společnost? Motory elektromobilitou. Otázka zní, odstraníte všechny ty zácpy, které máte, ty dopravní a tak dále? Protože jestliže jeden voz nahradíte druhým vozem, nepochybně všechny ty zácpy změníte. A ano, budete mít inteligentní tempomat, který zníží rozsah zácpy o 40-50%, ale těch dalších 50% zůstane. Ale všichni doufají, že budete kupovat další a další a další auta. No, Volkswagen, tedy Mladá Boleslav, bude zvětšovat produkční kapacity, protože čekáte na auta. Ale proč potom přijímá Evropská unie nové emisní směrnice, které znamenají, že do 10 let téměř žádné auto, které dnes jezdí, jezdit nemůže? A ani ty nová auta nebudou plnit tyto směrnice. Nebo Evropskému parlamentu na ničem nezáleží? Nezáleží na tom, že v automobilovém průmyslu pracuje 18 milionů lidí přímo a 11 milionů v subkontraktorských systémech? A nebo přitom rozhodnete, tak jak ve Velkém Londýně, že do 10 let tam nebude žádné auto se spalovacím motorem a pro jistotu již všechny taxíky, které jsou nové, musí být elektromobilní. Takže já vám zvýším dotaci na nákup jednoho elektromobilu z současných 5500 euro na 7000 euro a všichni budete kupovat elektromobily. A ty auta, které jste si koupili v minulém nebo předminulém roce, ty použijete jako nehnutelnost na zahrádce? A postavíte na to květinacie s kytkami, aby aspoň nějaký smysl byl, nebo to od vás odkoupí stát a recykluje to na státní účely. A teď si představte další strategii. Všichni říkají, že jadrovky je třeba zavřít. Zachrání nás alternativní zdroje. Ale proč potom existují analýzy, které jasně ukazují, že alternativní zdroje nevykompenzují spotřebu energie současnou ani do roku 2050? A vy víte, že vzhledem na to, že rozvinete elektromobilitu a budete mít doma klimatizaci, protože jináč nezvládnete ty extrémní teploty v létě, tak to zvýší potřebu elektřiny o 30-40%, ale protože nebudete mít zdroje, takže zvýšíte cenu elektřiny pro koncového uživatele o 40-50-60%. Přesně tak, jak předvídá Evropská unie. Ale nemusíte se obávat. Evropská unie na vás myslí. Takže, když jsem včera přednášel jedné konferenci, zeptal jsem se, je vám známo, jak se změní finanční výhled 2021-2027? No, protože Evropská unie připravuje 7letý finanční plán. Z něho se financují eurofondy. Všechny krajiny platí do evropského rozpočtu a čerpají eurofondy z evropského rozpočtu. Je to skvělé, ale abych neurazil vaše české mínění, uvedu to na slovenském příkladě. V tomhletom fiskálním období Slovensko mohlo vyčerpat 14,6 miliardy, zaplatit 4,6 miliardy, čisté saldo je 10 miliard a to mohlo sloužit jako hlavní zdroj pro rozvoj investic veřejného sektoru. V příštím fiskálním rámci to bude 10,6 miliardy, 8,6 miliardy, čisté zisky 2 miliardy. A kolik vyčerpáme v své skutečnosti? Těch 10 miliard? Ne. Vyčerpáme podstatně méně, takže Slovensko se v příštím období stane čistým přispívatelem do evropského rozpočtu. Ale jsou tam taky další kuriozity. Odchodem Velké Británie vypadne z ročních příjmů 18 až 20 miliard. Zároveň současný deficit evropského rozpočtu je 200 miliard, hoci ze zákona by měl být vyrovnán.
Proč je 200 miliard? Protože některé velké evropské infrastrukturní projekty, například výstavba železničního uzlu Stuttgartu, již se staví třikrát déle, než bylo původně projektováno. No ale kdo by se odvážil Německu vyčítat, že ty náklady budou podstatně vyšší? Všichni jsme si rovní, pouze někteří jsou rovnější. Všichni jsme stejní, někteří jsou pouze jiní. A z toho titulu vyplývá další nutná otázka. Jak změníte financování eurofondů? Bude stále domácí kofinancování 5 až 15%, nebo to bude 20 až 40%, co vyselektuje většinu uchazečů o eurofondy? A co tak, kdybyste museli vrátit jistinu tohoto zdroje do 5 let nebo do 7 let? A kromě toho Evropská unie uvažuje o jedné věci. Bude financovat pouze projekty s multiplikativním zhodnocením. Které projekty to budou? Opět douška k poznámce. Dva první projekty SMART. Smart cities, smart regiony, smart krajiny. Druhý. Zateplení 18 milionů budov v Evropské unii, tak, abyste z nich stali inteligentní budovy. Na základě toho vytvoříte 3 miliony pracovních míst. Ročně to bude stát 100 miliardy euro, ale bude to nesmírně významné, protože zníží výdavky vašich domácností o 18 až 20% na energie. Ale netěšte se. Od roku 2021 budete platit kompletní náklady na recyklaci všech výrobků kolem vás. V současnosti platíte 20%. A abyste zaplatili kompletní náklady, tak to znamená růst cenové hladiny o 18 až 20%. Člověk by řekl náhoda. 20% získáte tam, 20% ztratíte tam. V konečném součtu pro vás je to nula. Co však považuje Evropská unie za hlavní riziko? To, čemu říkáme, příjmová stratifikace populace. Znamená to, že když si rozložíte populaci v podobě pyramidy, úzká špička, několik procent, vlastní 90% bohatství, středná třída se rozpouští mezi úzkou elitu, která nastupuje k superbohatým, a většinu, která nastupuje k nízkopříjmovým skupinám populace. Tahle ta různost příjmu znamená na jednu krásnou ukážku. Uvedu tam příkladě Slovenska. Slovenská průměrná mzda je 1011 euro. Přepočítejte to 22. Bohužel 76% lidí na Slovensku nedosahuje k průměrné mzdě. Skutečná mzda je mezi 600 a 650 eury, ne 1000 euro, ale celá sociální politika je postavena na 1000 eurech. Znamená to tedy, že vlastně, jak je možné, že tolik lidí má nízkou mzdu, když průměr vyšel takhle? Protože máte taky několik, přibližně 80 tisíc lidí, který průměrná mzda činí měsíčně 10 tisíc, 12 tisíc, 20 tisíc. Ale další zámysl. Německo se nemusí obávat mnohých změn na světových trzích. 49% německé spotřeby představuje spotřeba lidí nad 65 let. Znamená to, že bohatí němečtí důchodci si dovolí kupovat všechno možné a nemožné. Pouze 50% je ohroženo buď další spotřebou nebo vývozem. Kolik je to v Čech? 18%? A jestliže dnes hlavním problémem je úroveň mest, tak nízké mzdy, které budou zachovány, jestliže budete schánět další pracovníky v zahraničí, budou znamenat jediné, nízké důchody v budoucnosti, a tím pádem nikdy nebudete v situaci, ve které je Německo dnes. Ostatně možná jste zaevidovali ten krásný údaj. Kdy dosáhneme průměrného příjmu v Německu? Za 122 let. Ale nepochybně úvaha o tom, že vnuci našich vnuků budou žít v komunismu, platí pouze pro bývalý režim. Nebo taky pro nás? Já nevím. No a co je nejzajímavější na tomhle tom všem? Musíme vás přesvědčit, že spotřeba a nákup je vaší náplní život. No, který blbec by si nevzal další úvěr, když jsou tam nízké úrokové sazby a 1-2% to lehko zaplatíte. A konec konců, kdyby to byly 4%, že jo? Jo, kdyby to bylo náhodou 7%, 10% nebo 15%, tak to byste přemýšleli nad tím. Ale při dnešní úrovni sazby, proč ne? Trošičku i ta Česká národní banka zbrzdila hypotéky, takže začala stavět podmínky, které většina lidí nesplní, ale to nevadí. Nebojte se, úspěšně se zadlužujte dále a až to bude exekuce, tak pak se nic nestane. A proč exekuce? Nikoho z politiků neděsí miliony exekucí, které jsou v České republice, neděsí skutečnost, že milion exekucí se týká 8 a více exekucí v jednom případě, že exekutoři v Čechách nechtějí přebírat exekuční případy, protože na nic nevydělají. Představte si tu kuriozitu. Exekuce přece vždy byla velice výnosný biznis. A v Čechách to nikdo nechce. Co se stalo? Lidé schudli, zblbli, zhloupli, zdementněli. Nevím, co se stalo.
No a teď je další otázka. Jak byste se dívali na skutečnost, že ty klimatické změny povedou skutečně ne k růstu CO2, ale povedou k tomu, že budete mít v létě extrémní teploty 40-45 stupňů po několik týdnů. Ta Evropská unie je tak fantastická, že dokonce spočetla, že to bude stát ročně mezi 180 až 220 tisíc mrtvými, mezi dětmi a starými. No, má to výhodu. Počet mrtvých důchodců sníží deficitnost penzijního systému. Dokonce znáte to snávlé heslo, které budou mít všechny ministerstva práce. Každý slušný důchodce zemře okamžitě vo vzniku nároku na důchod a nebude rozvracet veřejné finance. No, ale klíčová otázka v diskuzích by měla znít takhle. Co je příčinou deficitu důchodového systému? Zlý poměr mezi lidmi, kteří jsou starší, a lidmi v produktivním věku? Nebo skutečnost, že stát platí za své pojištěnce ne 100% pojistní sumy, ale řekněme 60%, 50%, 40%. A to se týká taky zdravotního pojištění. No a na Slovensku je to další specialita. Sociální pojišťovna musí zaslat peníze na soukromé účty v DSSK, těch soukromých, když nedostala zaplaceno od zaměstnavatelů. Když eliminujete tyhle ty dva faktory, tak dnešní penzijní průběžný systém je solventní do roku 2058. Ale vy potřebujete druhý pilíř, protože já potřebuji vaši peníze dnes a až o 30 let budete chtít důchod, tak tuhle. Otázka tedy zní, no proč se bojíme stáří? A teď vám řeknu několik šokujících informací. Japonci rozpracovávají koncepci chytré společnosti, superchytré společnosti. Přečtu vám preambuli té společnost. Musíme přestat uvažovat o zisku za každou cenu. Musíme přestat uvažovat o tom, že konkurence je za každou cenu. Základní povinností společnosti je plnohodnotný život každého člověka. Představte si Japonci. Malí žlutí jedí rýži a jsou pracovití. Dobrá. Americká humánní informační společnost. Preambule. Společnost nesmí dopustit sociální excesy u žádné vrstvy populace. Informace jsou největším tovarem budoucnosti. Ocenění informačního přínosu vás pro společnost znamená vytvoření vašeho důchodu. Příjem vás bude zložen z vaší mzdy, ale i z informací, které vy poskytnete komukoliv, který vám musí zaplatit. Všechny vaše vyplněné dotazníky pro relativní výhodný nákup, všechny dotazníky za věrnostní kartu, všechny informace, které poskytujete zdarma, které si přijímatel informací přetaví, upraví, obchoduje a vydělá miliardy. Měli byste dostat odměnu. Jestliže jste inteligentní, přemýšliví, máte patenty, vynálezy, přinášíte společnosti hodně cenné informace, váš důchod bude vysoký. Jestliže jste ochlasta a poberta, no tak vaše informace mají minimální cenu a tedy váš důchod bude minimální. Spravedlivé. Nepochybně víc, než to, jestliže vám započítám odpracovaná léta, průměrnou mzdu a když překročíte určitou výšku, tak vám všechno stáhnu. Tak, jak je penzijní systém na Slovensku. Tam je hlavním limitem výška osobního bodu 2. Všechno, co je nad 2, z 95% vám stáhnu. Nemá to vplyv na váš důchod. Ale my jsme nepochopili jednu zajímavou věc. Přeci tahle ta společnost je pro lidi, ne? Jestliže je pro lidi, znamená to, že technologie, jako je robotika, umělá inteligence, genetické inženýrství a tak dále, jsou pro lidi. A teď se zeptáte, co například se považuje za hlavní přínos umělé inteligence. A odpověď je paradoxně šokující. Odstranění zbytečné produkty. Doufám, že si uvědomujete, že přibližně 50% textilního průmyslu je zbytečných, nikdy se neprodá. 20-30% produkce automobilek se nikdy neprodá. Proto jsou ty podniky ve Španělsku, které likvidují nové vozy. 20% farmaceutického průmyslu se nikdy neprodá. A ptáte se, jestliže zničíte 100 milionů tun potravin, a já tu cifru rád používám, těch 100 milionů tun potravin v Evropské unii, 36 milionů zničí domácnosti. Ostatní se vyhodí z hypermarketu a tak dále, protože je prošla záruční lhůta, a prošla respirační doba a tak dále. 100 milionů tun potravin. Kromě toho dáváte dotace za nepěstování, protože nemusíte využívat zemědělskou půdu. No a teď si vemte další. Hlavní problém klimatických změn totiž bude sucho, extrémní teploty,
Oblasti, ve kterých teď bylo sucho, tak budou zavaleny dešti a oblasti, které měly dostatek vody, budou mít sucho. Savanu, step. Netěšte se, ta prognoza Evropské unie za Českou republiku znamená kompletní vyschnutí středočeské nížiny. Celá Morava, Moravský úval. Již teď máte na Moravě 4 roky za sebou absolutní sucho. Je pravda, že to zlikviduje vinohrady. No možná pak nebudeme pít víno, ale možná nějakou minerálku. Nebo si dáme whisky z dovozových zdrojů. Ale v každém případě musíte počítat s tím, že potravinová a vodní bezpečnost budou klíčové vitální podmínky pro přežití státu. No a já se vás drobně zeptám, na kolik dnů máte zásoby potravin v České republice? 23 dní? 30? Na kolik? Nebo klidně přijmete, že když nebudou potraviny, tak si je vypěstujeme, ale co budete jíst, než si je vypěstujete? Budete žít ze vzduchu, jako v té pohádce? Nebo budete mít doma odložený klobásky? Budete žít chudáci, ne vegetariáni, ale na klobáskách? A z toho vzniká další celkem logická série úvah. Jak vlastně může vypadat ta společnost v budoucnosti? Jestliže dnes všichni kupují auta, kupujete je proto, že jsou sociálním symbolem vašeho statusu, dovolují vám svobodnou dopravu, můžete se zaradit do zácpy kdykoliv chcete, v tom je ta vaše právo volby. Ostatně stejně 90% času to auto stojí, buď v garáži nebo na ulici. No, tak vy ho prostě vyměníte a nahradíte ho za elektromobil. No jo, to bude skvělý, ale jak to bude s nabíječkami? No, tak nabíječky postavíme za státní peníze. Dobrá. Dokonce zkrátíme dobu nabíjení na 20-30 minut na hodinu. Teď představený model Vision totiž nemá volant, má je to elektromobil s dojezdem 1000 km a nabitím za 1 hodinu. Žádné stání. No je to skvělý vůz. Jenomže prosím vás, co znamená autonomní vůz? Ty tisíce šoférů, kteří tam dnes fungují, budou zbyteční. To autonomní vozidlo znamená, že vy se nemusíte starat o to, abyste vlastnili vozidlo, měli techničák, měli emisní kontrolu, měli pojištění, měli všechno ostatní. Proč bych to vlastnil a zatěžoval se? Objednám sice z Uber aplikací, aby přišlo auto, které je autonomní, odvěze mi z bodu A do bodu B, je to ekologické, levné, efektivní, nepotřebují žádná rizika, nic, všechno je v pořádku. Proč myslíte, že automobilky již dnes projektují 20-30% produkce autonomních vozidel? Proč je nevidíte? Protože nemáte legislativu zodpovědnosti autonomního vozidla za škodu. Tuhle tu část vyřeší Evropský parlament do roku 2020. Ale budete mít taky autonomní vlaky, autonomní letadla. A jak bude vypadat komplementární doprava? Můžete změnit například strukturu osídlení. Všichni myslí, že technologie smart změní strukturu měst, ale můžete tam města zbourat a postavit nová města? Nebo ve městech postavit izolované ostrůvky inteligentních budov, ale všechny ostatní budovy můžete změnit pouze zateplení zelenou fasádou, zelené stromy a podobně, zelenou střechou a fotovoltaikou na střeše. Nic ostatního neuděláte s těmi budovami. To znamená, bude to postupný proces změn. Ale pak se zeptám doprava, jak bude fungovat ve městech? Nahradíme tedy spalovací elektromobily, anebo nahradíme auta vůbec městskou hromadnou dopravou, která bude zdarma, tak jak ve Vilniusu? Protože jedině tahle ta cesta může změnit dopravní zácp a vy budete klidně jezdit MHD, protože bude zadarmo a nemusíte se zatěžovat všemi věcmi s automy. Ale co pak bude s Českou a Slovenskou republikou, které postavili svoji prosperitu na automobilovém průmyslu? My jsme dokonce lepší, jak vy. My máme 4 automobilky a budeme vyrábět nejvíc aut na světě na jednoho obyvatele. Fantastické. Ale k čemu nabudou ty auta? A nebo už někdo tuší, že to povede k obrovské změně v produkci aut, protože ty elektromobily budou mechanicky jednodušší a jediný problém elektromobilů jsou baterie, které jsou dostatečně efektivní při opakovaném nabíjení. A někdo vymyslí nové baterie, které budou podstatně mít vyšší úložnost energie a budou fantastické. Vy tu baterii budete mít doma a budete si vyměňovat kus jako kus. Ale když se bavíte z techniky, tak vám řeknou, že tohle to je běh na dlouhé trati. Jo, tak budete mít smart grid a smart metering. Smart grid, inteligentní síť.
vyrovnává nerovnosti dodávky alternativních zdrojů. Možná bude šokující pro vás informace, která odzněla na konferenci. Česká republika v 5 dnech týdne dováží elektrickou energii, v soboty, v neděli vyváží rovnaký objem elektrické energie. Absolutně nelogický energetický diagram. Němci mají vyrovnanější diagram, ale taktéž v průběhu týdne mírně dovážejí a na konci týdne mírně vyváží. Protože když sfouká, tak je přebytek energie a oni nevědí, co s tím takto nacpou do české energetické sítě. Až to praská v pojistkách. Ale když to fouká, nejnovší výzkumy ukazují, že dochází ke změně výměny energie mezi mořem a atmosférou se všemi negativními důsledky. Kromě toho u větrné energie reálná dodávka je pouze 55% vyrobené energie, ne víc. Znamená to teda, že i ty alternativní zdroje jsou fiktivně alternativní? A teď máte další zajímavou ukázku týkající se České republiky. Pěstujete biořepku na výrobu bioetanolu. Skvěle, ale potřebujete o 30% více vody a potřebujete polutanty, chemické látky. Ty polutanty žádná čistina odpadních vod nezahrne. Takže Veolia navrhla, že ano, bude to stát 18 až 20 miliard a cena vody pro koncové uživatele se zdvihne možná o 10-20%. Ale díky vodárenským systémům českého Sovaku a investicím do 36 tisíc kilometrů vodárenských soustav jste na špici v Evropské unii z hlediska eliminace ztrát vodovodní distribuce. Ztráty dosahují pouze 12%. To je fantazie, v Německu je to 30%. Ale znamená to jednu věc. Voda je faktor přežití. Jestliže teď naprší voda a rychle odteče, nebudete mít vodu. Musíte udělat všechna opatření, abyste zadrželi vodu v krajině. To, že ve Skandinávii v současnosti prší o 40% více, dochází k zalesňování velkých holých území, je sice perfektní, ale je zalesňována jehličnany. Tmavé albedo, větší pohlcování sluneční energie. V střední Evropě je to pokles srážek, koncentrace do rychlých přívalových dešťů. Jestliže nezadržíte, voda odteče. Vodu, kterou máte v rybnících, máte kontaminovanou sinicemi. Vodu v severních Čechách máte kontaminovanou důlní těžbou. Praha má výhodu v tom, že má želivku. Kdyby neměla želivku, již mají obrovský problém se zásobováním vodou. A nebo chcete dožít situace Kapského města, kde každý dostane 25 litrů na osobu a den a ani litr více? A teď zní otázka. Jaká bude cenová? No to je samozřejmě taky Londýn, Moskva, Frankfurt i další města. Ale jaká bude cenová politika vody? První možnost. Čilská varianta, nemyslím tím Pinocheta. Na 25 litrů vody máte zdarma, všechna ostatní voda je za trhové ceny. Dánský trhové ceny na všechnu vodu. Můžete znížit spotřebu vody za 155 litrů na 110 litrů za jeden jediný rok. Jiná alternativa. Budete mít nárok, řekněme, na 20 litrů za nižší cenu, sociální skupina, a všechno ostatní za plnou trhovou cenu. Prosím vás, trhová cena znamená podstatně vyšší cenu, než platíte teď. Ale teď se vás dám taky, jaké bude cena nehnutelnosti, daně z nehnutelnosti, kterou platíte každý rok municipality. Můžu uvést jeden příklad. Jestliže teď v Bratislavě cena za daň za nehnutelnost roční je, řekněme, za jednoizbový byt s průměrnou výměnou 60 euro. Evropská unie tlačí, abychom do 5 let dosáhli průměrnou hodnotu daně z nehnutelnosti v Evropské unii. V tom případě by ta daň nebyla 60 euro, ale 300 euro každý rok. Samozřejmě řekne se, že tahle ta daň je přeci jedním z hlavních příjmů municipalit. To znamená, jsme na místě. V malém městečku, větším sídle, kde hlavní příjem města budou podílové daně z vašich mest, které jsou nízké, a daň z nehnutelnosti. No daň za psa a daň za automaty asi nepozdvihne váš rozpočet. Jestliže budou omezeny možnosti rozpočtu z Evropské unie, zůstává jediná cesta. Odhalit vlastní zdroje a začít řešit některé oblasti, které jsou klíčové. Které jsou klíčové oblasti dnešní společnosti? Bydlení a práce pro mladé a slušné dožití pro staré. Bydlení pro mladé? Nájemné byty. S přiměřeným nájem. Pro staré lidi dožití za slušných podmínek. Tedy za podmínek, ve kterých si vy můžete dožít v bytě, ve kterém jste žili po celý život a ne vás šoupnu do nějakého starobince, do noclehárny, kde bude 10 lidí na jedné cimře.
A všichni budou doufat, že přijde spolek přátel žehu a rychle vás odveze. Konec konců popel je dobré hnojivo a konec konců zabezpečuje recyklaci uhlíku v přírodním cyklu. Ale jestliže tohle to má být naše budoucnost stáří, pak se ptám, proč v japonské strategii je penze odměnou za je darem pro stáří. Ale můžete taky zvolit německou koncept. 5 bodů, prostá a jednoduchá. 1. bod, kvalitní agrární sektor. 2. bod, kvalitní potraviny. 3. bod, kvalitní zdravotnictví. 4. bod, kvalitní vzdělávání. 5. bod, ekologická energetika. Proč zvolili 1. 2? Protože mainstream doktorů tvrdí, že to není tak, 80% příčin vašich nemocí spočívá v chemickém složení vaší stravy. 10% v kvalitě vody. A pouze zvyšná část souvisí s genetikou, stresy a ostatními skutečnostmi. Jestliže kvalita potravin vede k tomu, že váš imunitní systém je nefunkční, složí vás každá choroba, máte obrovské problémy s neustálými emisemi a se vším možným a alergie se týká 80-90% lidí. Vidím starší lidi. Kolik lidí mělo alergii před 70? 2%? 3%? Jak je možné, že dnes je to 70-80%? Co se stalo za těch 70 let? Spadl meteorit, došlo ke změně složení zemské atmosféry. A nebo je to prostě tím, že jsme dosáhli chemizace tak výrazným způsobem, že to, co jste měli v původně před 70 lety ve stravě, byly přirozené minerály, které vaše imunitní buňky používaly jako obranný mechanismus a zbraň. Dnes je tam 30% těch minerálů. A vy máte všechny možné a nemožné choroby. Ale jestliže teď dostali Nobelovu dva lidé, jeden Japonec a jeden Angličan, co našli? Našli substanci, která pouze nakopne váš imunitní systém. Znamená to, že je pravda to, co se říkalo léta, že náš organismus má obrovské energetické zdroje, kterými dokáže zvládnout mnohé nemoci bez chemických léků. Ale pak jsme tuhle tu schopnost začali ztrácet a dneska je na úrovni 20-30%. Máme ji znova obnovit? Nepochybně. No pravda, jediný, kdo spláče nad tím, bude farmaceutický průmysl, který má obrovské zisky z toho, co vydělává. Ale teď se ptám, co je důležitější? Profitabilita farmaceutických firm na úrovni 70-80% nebo přiměřená výše zisku v Rakousku stanovena na 12%? Nebo cena vašeho zdraví nebo vašeho života? Ale ono to bude ještě složitější. Čeho se vám nedostává, není jsou pouze peníze, ale čas. Nemáte čas na nic. Letíte do práce, letíte z práce, vyzdvihnete děti, věnujete se dětem, staráte se o rodinu, staráte se o všechno možné, nemáte čas. A teď si představte společnost, ve které ten čas dostanete. Budete tam mít moře času. Vzpomeňte si na ten Siemens. Díky medicíně se dožijete 90-100 let, mladí kolegové se dožijí pravděpodobně 100 let. Kolik budete mít času? Ale co s tím časem udělat? Co bude smyslem vašeho života? Kupování věcí, které jsou zbytečné a které stejně po půl roce vyhodíte, protože jestliže budete opečovávat, tak to je zbytečná energie. Budete se věnovat svým koníčkům, cestování, někdo milenkám, někdo vaření. Možná proto jsou tolik relací o vaření. A kromě z toho budete mít gastritidu a tím zase zaměstnáte lékaře, takže tím udržíte velice funkční systém zdravotnictví, nepochybně. A nebo vystanou před společností věci, kterých se všichni děsí a budou představovat 3 základní otázky. Co je smyslem vašeho života? Proč jste tady? A co po vás zůstane, až tady nebude? Zůstane po vás rozvrácená krajina, znemožněná společnost, dluhy, majetek, o který se povraždí vaši dědici, anebo vzpomínky na to, jaký jste byli člověk, co jste udělali pro ostatní. Pragmatická úvaha. Všechno je založeno na konkurenci. Výhra je pouze silnější, drzejší, agresivnější. Je to přeci Darwinův zákon evoluce. Ale proč máte tisíce druhů, které nepoznají konkurenci, které se vyvíjejí? A proč vy se díváte na svého souseda jako na nepřítele, konkurenta, nebezpečí? A proč se na něho nedíváte jako na spřátelenou bytost, která vedle vás žije desítky let?
Je to stejný člověk jako vy. Má stejné obavy, stejné radosti. A nedívejte se na něho jako na nepřítele. Zkuste najít to, co vás spojuje. Ale taktéž můžou platit tři příčiny a tři zásady, které jsem já uváděl při více přednáškách. Co potřebujete? Zjednotit se na společném cíli. Po druhé, obnovit důvěru mezi sebou. Ale to třetí je nejsložitější. Vrátit se k pravdě. Jste si jisti, že znáte pravdu? Jste si jisti, že tu pravdu čtete v médiích? Slyšíte v rádiu? Čtete to v knížkách? Slyšíte to od politiků? A slyšíte pravdu? A nebo zvolíte metodu polopravdy? Jestliže ale znáte polopravdu a nemáte informace, nedokážete oddělit lživou a pravdivou část. A jestliže pak věříte lži, no tak pak jsme na úrovni Goebbelse, který říkal, stačí stokrát opakovat lež a stane se pravdou. A z tohoto hlediska má otázka na vás zní. Jste inteligentní bytosti? Jste schopni dostat názvu Homo sapiens? Člověk moudrý? A nebo jsme odsouzeni k tomu, abychom nepochybně opět opakovali všechny chyby společnosti a civilizací před námi, opět si nabili držku, opět všechno začali od začátku, protože jsme neomylní a hloupí a nedokážeme se zamyslet sami nad sebou a nedokážeme si odpovědět na ty tři otázky. Prosím vás, to není filozofie, to je smysl života. Proč jsme tady? A teď si dva otázky. Na kolik let je projektován váš organismus jako technický parametr? Na 120 až 130 let. Na tom se konečně shodla většina vědců. Jestliže jste dimenzováni na 130 let, proč tak dlouho? Jak to, že umíráte v 60, 70? Proč jste vůbec projektováni na 130? Co je vaší primární úlohou vůbec, jestliže žijete tak dlouho? Odpověď vám může dát neurolog. Váš neuronální systém je postaven na čtyřech primárních směrnicích. První, bojuj. Druhá, uteč. Logické pro přežití. Kolega je velký, bojím se. Kolega je chudej, proč bych se bál, on se bál. Ale klíčové jsou dvě další směry. Musíme fungovat při výměně informací, při vzájemných iteracích. Ale klíčová je poslední funkce. Poznání. Chceme skutečně poznat svět kolem nás? Umíte si představit, že v každé vteřině vašeho neuronálním systému funguje v 7 dimenzích? Dimenzí chemické, stimulační, elektrické, vibrační, harmonizační vertikálně, harmonizační horizontálně, potlačení přiměřeného šumu a nemateriální složka? Jestliže tohle to funguje v našem neuronálním systému, vy se opravdu obáváte umělé inteligence? Umělé inteligence, kterou jsme posunuli na 10 strukturální podobu z dvou, ale váš mozek funguje v n-dimenzionální rovině. Vy nic nezapomenete. Všechno máte uloženo ve vašem cloudovém úložišti informací. Pouze z hlediska primární funkce některé informace jsou uloženy, některé jsou používány. Jak je možné a co dělá kriteriální strukturu vašich informací ve vašem mozku? Emoční inteligence. Emoce přiradí každé informaci pozici významnosti. Některé jsou významné, některé jsou nevýznamné. Co je největším šokem pro vás? Dvě věci. Úmrtí nejbližší osoby a ztráta majetku, které jste vytvářeli celý život. Nic horšího neexistuje. Všechny tyhle ty psychosomatické šoky jsou ve většině příčin zdrojem závažných onkologických nemocí i neuronálních nemocí. A jestliže dnes se soustředuje pozornost výzkumu na neurologii, není to pouze proto, že chceme vytvořit a budete přemýšlet tak, jak potřebují, ale najednou vědci zjistili, že mozek je nejdokonalejší struktura v univerzu. Váš mozek má nepředstavitelné schopnosti, ale vy je vůbec nepoužíváte, protože se věnujete pouze čtení, kde je nejbližší rozsah slev a kdy bude černý pátek, abych se zavolil do té skupiny a teď kouknete na reklamu, vidíte děti, jak čekají před vchodem do hračkářství, teď se otevře tam říš a děcka se bevalejí do té hračkářství. No to je fantastické školení pro ty mladé a pro ty malé. A nebo si myslíte, že digitalizace se vyřeší tím, že každému děti dáme do ruky smartphone a ono se naučí ťukat do klávesnice? A umíte si představit, že kolega čte knížku? V čem je hlavní přínos, že čte knížku?
protože při čtení knihy se rozvíjí abstraktní myšlení vašich neuronálních synapsí. Rozvíjí se to, čemu říkáme neuronální plasticita. Jestliže píšu rukou, není to pouze staromilost, ale je to ve skutečnosti kombinace abstraktního myšlení a jemné motoriky, kterou máte v prstech, které nikdy nezískáte, když ťukáte do kláves. Ale přeci víte všichni, jakou obrovskou moc má společenský názor. Když nemáte smartphone nejnovší generace, tak nejste in. Když si neuděláte selfiečko s nějakou osobností, není jste in. Když vás neviděli s milenkou, není jste in. Ale kdo vytvořil tyhle ty sítě? Došlo to až tak daleko, že Zuckerberg dal ponuku, že vybaví digitalizaci společnosti pouze zadarmo, tuto společnost má jedinou podmínku. Aby každý občan měl povinně účet na Facebooku. Dokonce šel tak daleko, že vydal memorandum, že co je dobré pro Facebook, bude dobré pro společnost. To už jsme skutečně tak zdementnili, aby 4 firmy, kterých trhová kapitalizace je téměř 5 bilionů, protože si zaplatili ratingové agentury, a my budeme všichni v úžasu stát nad Facebookem, Googlem, Amazonem a tak dále. Proč? Protože mají nad vámi moc tím, že vám diktují spotřebu. Jestliže chcete spotřebu, tak se stáváte otrokem. Novým otrokem. Ten starý otrok, pán se o něho musel postarat, musel ho živit, musel mu dát oblečení a nesměl ho zabít, výjima některých podmínek. Ten nový otrok radostně pochoduje do vlastní otrokářské říše a je nadšený z toho, že může být otrokem. Jestli se vám tohle to líbí, no prosím, je to vaše volba. Ale takhle se dostáváme ještě k jedné zásadné otázce. Jak bude vypadat polarizace příští společnosti? Bude podle příjmu, bohatství, anebo to bude polarizace podle možnosti? Teď je dokonce vyvinut prostředek na zastavení zkracování telomer. Je nesmírně drahý. Bohatí si ho dovolí. Budou žít déle. Ti ostatní si ho nemůžou koupit. A takže budou žít přirozeně. Krátce. Konec konců, proč by vám byl čemu dlouhý život za děsných podmínek, že jo? Takže vlastně je to milosrdenství, ale to už jsme na úrovni, já vás zastřelím a tím vlastně dělám pozitivní čin. Protože vás ušetřím stáří, nemocí, ztrát, katastrof a všeho ostatního. Nezdá se vám tahle ta logika přímo zvrácena? A já se teď ptám, ta společnost budoucnosti, skutečně co bude hlavním cílem téhleté příští společnosti? Vytvoření podmínek pro krásný život každého z vás? Nebo stratifikace těch životů podle příjmu, bohatství, postavení, informací, možností a tak dále? A nebo bude platit strategie zlaté miliardy? Je to pouze maximální počet lidí přijatelný vzhledem na strukturu civilizace na povrchu planety. Všichni ostatní musí být eliminováni. Dokonce neplatí ani ten výrok zo Star Treku, kdy máte kyborgy, kteří říkají, odpor je marný, vaše rázovitost bude vtělena do naší společné civilizace. Tu vaši civilizaci ani nebudou potřebovat. No a teď jsme u takové zvláštnosti. Co je vlastně hlavním přínosem robotiky umělé inteligence a těchto těch špičkových technologií? Já hlásám takový zvláštní názor. Je to zrcadlo nás sami. Jací jsme a jaký bychom mohli být, kdybychom tyhle ty technická hejblátka využili k prospěchu své. Ne sebe sama. Všech. No a v takovém případě, jestliže to je zrcadlo, jaký obraz vidíte téhleté společnosti? Je to společnost logická, řízená empatií, lidskostí, humanitou, nebo je to společnost egoistická? Společnost zaměřená na individualitu. Já jsem centrem univerzity. Prosím vás, ještě jedna poznámka. Přednáším totiž bude vázáno ještě na kriteriální funkci civilizačního modelu. V Asii není klíčové jednotlivec, ale klíčová skupina. Odpovědnost skupiny. Vesnice, města, provincie. Tam platí taktéž, že rodiče jsou zodpovědní za všechny skutky svých dětí. Neplatí to, že jsou dospělí, tak s nimi nic nemá. Evropsko-americký model, ten prosím vás nejistuje. Pro Evropany je největší prioritou volný čas a kvalita života. Pro Američany hromadění majetku. Pro arabské země je to především náboženský princip. Jihoamerické země znova se vrací k původním bohům a k původní civilizaci. Ale tyhle ty civilizační modely budou velice odlišně reagovat na všechny výzvy, o kterých jsme teď mluvili. A v takovém případě
Jak bude vypadat ten svět budoucnosti? Bude homogenní, heterogenní, rozerván protichladnými liniemi vývoje, reakcí na to, že tu robotiku v takové Nigerii nikdy potřebovat nebudou. Je to krajina s nesmírně vysokým přírůstkem populace. 8 dětí na jednu ženu. Když se ptáte, jak je to možné, že mají tolik dětí, odpověď je prostá, Allah se postará. No a teď máte tu skutečnost, že ty prognózy migrantů se zvyšují. To není pouze boj o migrační kompakt, který se teď vede. Ano, migranti, ne migranti. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Vysychá severní část Afriky, Blízký a Přední východ, jižní část indického subkontinentu, jižní část Pakistanu. To jsou desítky milionů lidí, kteří budou žít v oblastech, kde se nedá přežít. Postupně OSN zvyšuje rozsah migrací klimatických. Původně 120 milionů, pak 160 milionů, teď 220 milionů. Kam půjdou migranti ze severní Afriky a Blízkého východu? Do Ameriky nebo do Evropy? A my ty migranty přijmeme nebo nepřijmeme? A můžete přijít fanatika, který se rozhodl, že nebude souhlasit s naší společností? A já se ptám, jestliže v listopadu minulého roku se přijala směrnice, která říká pro migranty v Evropské unii 3 body. Proč se ji nedržíme? Jaké 3 body? Každý migrant se do pol roku musí zaměstnat. Nesmí být na úkor domácího obyvatelstva. Po druhé, migranti se musí přizpůsobit legislativě hostitelské krajiny. Třetí, nesmou vzniknout kompaktní zóny, kde bude jiná kultura jako koncentrace migrantů. A jestliže tohle to platí, proč na téhle té komunitární směrnici Evropská unie netrvá? Ale bude se diskutovat o migračním kompaktu, ve kterém není ani slova o právech přijímajících zemí, pouze o právech migrantů. A teď dovolte jednu kritickou poznámku. Všichni mají plná ústa lidských práv, ale všichni zapomínají na základní skutečnost. Podstatou přírody je rovnováha. Práv a povinností. Takže jestliže mluvím o migrantech, tak mluvím o právech a povinnosti. Ne pouze o právech. A jestliže o povinnostech, tak z toho vyvozují všechny důsledky, které se týkají všeho obyvatelstva. Nikdo není vyňat, ani migrant. A je tu další otázka. Jakou etickou úroveň má skutečnost, že od roku 2015 pod směrnici ESO 2010 započítáváte do růstu národního HDP i korupci, kriminalitu, zločinnost, prostituci a všechno ostatní? Je to produkt toho, že musí politici vykázat růst HDP? Můžete být rádi. České HDP to zdvihlo o 0,8% českého HDP. Slováci pouze 0,6%. Ovšem jste daleko za Angličany, kterým to zdvihlo HDP o 1,4%. Ale jaká je to morální a etická úroveň? Ztratili jsme morálku. A teď pár čísel k úvaze. Korupce stojí Evropskou unii ročně 1,5 až 1,7 bilionu. O to je prodražena funkčnost a nákladovost státu. Operace na hraně zákona 800 až 900 miliard. Transfer pricing, to jsou ty speciální kreativní účetnictví transnacionálních firm, 1,7 až 2 biliony. Už to zvýšili. Ztráty z podniku z titulu vnitropodnikové kriminality, nepochybně každý z vás krade ve svém podniku, dosahují v Evropské 28 už sumy 1,7 bilionu euro ročně. Jaká je teda skutečná ziskovost těch firm? Jestliže to nikomu nevadí. A o takových věcech, jako je irský sendvič, holandská káva a kreativní účetnictví státu se ani bavit nebudeme. Tam je jediná podmínka, aby vás přitom nechytili. Grécký minister financí byl blbec, chytili ho. Jiní ministři financí si dali pozor, nechytili. Ale kreativní účetnictví je velmi jednoduchá strategická úvaha na úrovni státu. Příjmy příštího roku započítám tento rok. Dosáhnu deficit tak, jak je očekáván politicky a inflace se vytvoří tím, že zvolím správně spotřební koš. A pamatujte na to Churchillův výrok. Vězím pouze informacím, které jsem sám sfalšoval. Velmi inspirativní výrok. Z tohoto titulu musíme odpovědět na jednu zásadní otázku. Informace příští společnosti. Jak odlišíte pravdivé a nepravdivé informace? Jak dospějete k závěru, jak ty informace propojovat. A jak ty informace, které vložíte jako šem, a ty informace vám popíšou svět kolem vás. Jakým způsobem? A vůbec budete stát s otevřenou pusou před informacemi a řeknete si, o,
ty odborníci vymysleli geniální věci. A nebo proniknete k podstatě problému a pochopíte míru lživosti v těchto těch informacích. No a samozřejmě, prosím vás, média a tak dále. Neopomeňte skutečnost, kterou již v roce 56 řekl nositel Pulitzerovy ceny. Vy jste svobodný novinář do výšky honoráře, který vám platí váš zaměstnavatel. Konec citát. Jestliže vám někdo tvrdí, že ty novináři jsou nezávislí, pročtěte si knížku Podplacený novináři od bývalého šéfredaktora Frankfurter Allgemeine Zeitung, mínkotvorného časopisu v Německu, abyste věděli, jak se pracuje s ovlivňováním informací a novinářů. A když chcete být úplně cynický, tak si pročtěte zprávu a životopis Ruperta Murdocha, který ovládl mediální toky ve Velké Británii i jinde. Z tohoto hlediska prosím, ano, směřujeme k digitální informační společnosti. Ale informace můžou být zbraní, tovarem i nástrojem vašeho přežití. Ale musíte chápat, co je obsahem a smyslem informace. Ostatně já jsem cynik, protože říkám, že základem univerza je informace, ta se spojuje do algoritmických programů, a nositel informace je energie, hmota a všechno ostatní. Ale informace vládne světu. A jestliže tu správnou informaci máte, můžete být mocní, a jestliže ji nemáte, budete pouze střídkem v osudu. A smete vás tsunami, které se valí. Pokud se ptáte na perspektivu, skutečně ti rozumní ekonomové říkají, že není sporu o tom, že přijde krize. Dokonce již se nevede spor o tom, jak bude hrozná. Bude 20, 30, 50 krát horší než krize v roku 2008. Jediná otázka zní, kdy. A abych vám to upřesnil, tak zacituji šéfa analytického útvaru Rockefellerské finanční instituce. Ta krize bude děsivá, stát imploduje, elity nebudou schopny uřídit katastrofu a na otázku, kdy 2020. Mně ostatně opět vychází přibližně stejná doba. Ale nechci být největší katastrofista. Teď je největším katastrofistám šéf tohoto Rockefellerského institutu. Proč? Může existovat společnost, která žije trvale na dluh ve všem, od přírodního prostředí až po dluhy vás, jako nebude jednoho dne den splatnost. A nestane se to, že nikdo vám při osobním bankrotu nezruší vaše, dokonce nebude ani tak milostiv, jako ve Spojených státech, kde většinou soud rozhodne o tom, že dlužník má zaplatit pouze 60% dluhu, 40% odpíše věřitel a ještě ty splátky jsou stanoveny. Takže prosím vás, kdybych byl cynik, tak řeknu, objem toxických úvěrů v Evropské unii převyšuje 1 bilion euro. Jak je to možné, když ECBčka dělá všechny crash testy, nikdo neví. Ale všichni vědí, že o evropském bankovém sektoru rozhoduje 8 finančních konglomerátů a hlavní krok příště má být, aby zůstali pouze 3. Nebudou to německé banky, francouzské banky, španělské banky, italské banky. Jsou to nadnárodní konglomeráty, které združují investiční bankovnictví, klasické spoření, penzijní fondy, pojištění exportu, vývozu, všechny, které zabezpečují všechny činnosti finančních hypermarketů. A nemají národ. Protože Deutsche Bank vlastní akcie banky Santander, banka Santander vlastní akcie francouzské Paribas, francouzská Paribas vlastní akcie Svens Bank a tak dále. A najdete v tomhletom přemrožení skutečného vlastníka. V bance pro mezinárodní zúčtování v Bazileji se o to pokusili. Vzali 35 milionů ekonomických subjektů na planetě. Vzali vazby vlastnického finančního typu. Po 7 iteracích skončili na 129 finančních institucích, které přímo alebo nepřímo vlastní těch 35 milionů. Pak udělali další. Je to 29 finančních institucí, které ovládají všechny toky na planetě. A čirou náhodou je to přesně těch 29 finančních institucí, které G20 vyhlásila, že jsou nedotknutelné a státy nikdy nesmějí dovolit, aby padly. Když vykládám ekonomům, říkám, nejvýznamnější fenomén je náhoda. No kolem vás je náhoda. Nic není záměr ani konspirace. Všechno je čistá náhoda. A jestliže ten řetězec náhodných událostí směřuje k jistému zásadnímu cíli, opět je to jenom náhodná shoda okolností.
A jestliže to, co jsem vám teď přednášel, se stane v příští dvou letech, prosím vás, je to len náhoda. Žádná konspirace. Čili svět náhod vládne všemu kolem nás. Ale jestli poznáte řediteli těch náhod, pak nejste objektem, ale subjektem vývoje. A jestliže jste subjektem vývoje, máte konečně možnost využít to, co nosí většina nás v hlavě. No právě máme taky kategorii bezmozgovců, zjistíte poklepem na hlavu, jestliže je trojita osvěna, tak to znamená, můžete být poslanec, dvojita osvěna, asistent, že žádná osvěna, něco máte v hlavě, co byste dělali v parlamentu, že jo, tím končí. Děkuji, pane profesore, za vyčerpávající úvod. Jenom my jsme nenakousli, a to jsme zapomněli na vědeckém semináři, téma zdraví. Já myslím, že zdraví je rozhodující, zásadní a vy taky spolupracujete v tomto smyslu. Říkal jste, že existují nějaké nové věci, tak jestli byste krátce o tom nepohovořil a hned dáme potom prostor vám tady v hledišti a samozřejmě posluchačům Svobodného rádia. No, zdraví to je velmi jednoduchá záležitost. Jestliže jsme inteligentní bytosti, proč prosím vás se předspáte doma a pak jdete do fitka a doufáte, že všechnu energii minete? První otázka. Druhá. Jestliže jsme zdravé bytosti, proč tak extrémně stoupá obezita? Ale stoupá obezita chudých, ne bohatých. Ti bohatí se věnují nákupu kvalitních potravin a cvičení. Věnují se sami sobě. Třetí. Skutečně ty potraviny tvoří 80% příčin všech nemocí. Zamýšlejte se ne nad cenou, ale nad kvalitou potravin, které kupujete. A teď další skutečnost. Již chirurgové dokonce pochopili, že chirurgický zásah do vašeho organismu je porušením toku energie ve vašem organismu, nezvratném porušení. Protože teď už říkají, že jo, skalpel je poslední obranná linie, když jiného nic nezbyde. Ale znamená to tři věci. Zkuste se zamyslet nad tím, proč se pachtíte, ženete za něčí v tom životě. Zkuste se zamyslet nad tím, kdy jste si promluvili s manželkou, s dětmi. Kdy jste se zamysleli nad tím, proč a jak kupujete předměty. Kdy jste se zamysleli nad tím, kolik předmětů potřebujete k kvalitnímu životu a kolik peněz potřebujete. Protože jinak jste stále v stresu. Latentní stres je rovnako nebezpečný jako latentní zápal. Je přímou cestou k onkologickým problémům. Kromě toho, dnes jsou to neurodegenerativní procesy. Alzheimer, Parkinson. Prosím vás, fyzické cvičení, cvičení mozku a cvičení nervových synapsí je dnes podle výzkumu v Montrealu v Bostonu nejlepší cestou nejenom na předcházení Parkinsona, ale na léčení. Ne chemické látky, které ani nespomalí průběh Parkinsona nebo Alzheimera. Ale je to fyzické cvičení a cvičení vašich mozkových synapsí. Vy si ani neumíte představit, jaké síly jsou ve vašem mozku. A skutečně zkuste se zamyslet nad tím, jak funguje vaše intuice, jakým způsobem někdy dokážete předvídat, co se stane. Přijdete na parkoviště, parkoviště je plné, zamyslíte se. Najednou se uvolní místo. Čím to je? Náhodou, jevem fenomenálních náhod nebo podobně. No a u zdravotnictví jedna věc, ta neinvazivní medicína se stává skutečně jiným z významných faktorů. Dokonce teď už můžu konstatovat, že na dvou lékařských fakultách na Slovensku se přednáší předmět minerální látky, potraviny a nemoce. Jako kauzální souvislost mezi tím, co jíte a čím jste nemocní. Ten výzkum profesora Pokorného v Praze o psychosomatických důsledcích šoků na váš zdravotní stav je již dobře znám. Představte si, že dokonce těžký rozvod se projeví na vaší rakovině nebo rakovině vašich dětí za 20 let. Ale tyhle ty psychosomatické šoky jsou obrovským faktorem růstu nemoci. No a co znamená vlastně rakovina? Vaše buňka má na konci reprodukčního procesu bod apoptózy, ukončení své existence. Rakovina není nic jiného, než ten bod zmizne a ta buňka se reprodukuje, množí dál. Vznikne expandující buňka. To je maligný proces. Proč to ale je?
protože váš imunitní systém nezvládl zastavení tohoto procesu. A právě proto se teď soustředuje pozornost na výzkum různých medicínských faktorů, které umožňují zastavení tohoto procesu, identifikaci. Víte, že například stačí analýza vaší úrovně D3 ve vaší krvi, abyste měli bezpečnou informaci o stavu vašeho imunitního systému a riziku onkologických problémů? Ten D3 je to specifický, když máte do 40 tisíc, váš imunitní systém nefunguje, můžete do 3 let očekávat onkologické onemocnění. Jestliže máte 40 až 60 tisíc, jste v rovnováze, ale ještě zvládá. Jestliže máte na 60 tisíc jednotek, nemusíte se vůbec obávat. Váš imunitní systém onkologické problémy vyřeší. Tu D3 můžete dostat chemicky, ale můžete ji dostat tím, že jste na slunku. Jestliže jste na slunci 20-30 minut v poledne, vaše tělo vyrobí 20 tisíc jednotek. V zimě je to nebezpečné, protože umělé ozařování nepomůže při tvorbě D3. A konec konců při běžném vyšetření krvního obrazu můžou vám vyšetřit hladinu D3 a stojí to 7 euro. Jenom tak pro informaci. Žádné a velká položka. A já se ptám, jestliže tohleto lékaři znají, proč to pouze někteří využívají? Jestliže znáte skutečnost, ptáte se, proč ti doktoři předpisují některé léky? Znáte tu kauzu, kdy se ukázalo, že čeští lékaři letěli na zahraniční kongres, v skutečnosti letěli na Havaj, byli tam tři týdny na dovolence, ale zároveň ta firma, která to řešila, vytvořila virtuální obraz konference, přednášek těch lékařů na těch konferenci, všichni byli spokojní a ti lékaři předpisovali pouze léky farmaceutických firm, které to zaplatí. Jaká je tam etika? Jak byste se stavili k tomu, že 200 tisíc lidí zemře v Německu v důsledku kontraindikace léků? Že třetina bypassů v Spojených státech je zbytečná, ale jsou vynikajícím příjmem pro nemocnice. No a z tohoto hlediska vzniká otázka, jestli to naše zdravotnictví skutečně je nástrojem pro váš zdravotní stav, nastupuje pouze, když nastane klinický problém, anebo by to zdravotnictví malo soustředit pozornost na příčiny nemoci, prevenční programy, ambulantní medicínu a pouze v nejnutnějším případě vaše řešení jako klinický pobyt v nemocnici. Ale zase, máte nemocnice a nemocnice. Máte super kvalitního specialistu na operaci prostaty v Olomouci, používá robotickou chirurgii. Ale máte taky nemocnice, kde z obyčejné operace prostaty se může stát celoživotní trauma. Čili opět platí lidský fenomén. Jak kde? Je lékař a lékař. Je farmaceut a farmaceut. Je anesteziolog a anesteziolog. No ale přeci naším cílem by měli být kvalitní lékaři. Ale jestliže kvalitní lékaři odejde do Rakouska, máte 3 absenty lékařské fakulty a jde o neurologický úraz. A tak se pak nedívejte tomu, co se děje, co s svědkami v médiích, rozhodnutí o lékařů a tak dále. Já sám přednáším na lékařských kongresech. 7. prosince budu přednášet o medicíně budoucnost. Ale opět, jak funguje mainstream? Zeptejte se ekonomů, jak funguje mainstream. Zeptejte se techniku, jak funguje mainstream. Zeptejte se energetiku, jak funguje mainstream. Na čem je založena dnešní společnost? Sekvenizaci. Každý už nevidí ani les, ani strom, ani korunu, ani větev. Vidí část listu. Ale my jsme právě tím ztratili obraz souvislosti světa kolem nás. No a z toho titulu právě ta medicína je bohužel věcí, která se dotýká každého z nás. Jestliže historik zle odhadne analýzu, nic se neděje, no pár střepů. Ale jestliže udělám zlou diagnozu nebo vás zle odoperuji, tak to znamená fatální důsledky. A právě z tohoto titulu ta medicína dnes, když to vemete takhle, dělal jsem analýzu medicínských technologií a teď jsem to 3 hodiny přednášel na ČVUT. Je to 68 technologických převratných změn za posledních 18 let. 68. Fantastické věci. Od vytváření umělých orgánů, robotický proces, implantování imobilních čipů, řešení všech vašich biochemických procesů, neurálních struktur a tak dále. Fantastické vynálezy. Proč se všeobecně nepoužívají? Proč nemáte nárok na bionickou protézu na místo vaší ruky nebo dlaně nebo všeho? Proč to má pouze úzká elita bohatých? Je to příliš drahé? Ale ta společnost na to nemá? Nebo co se děje? Ale druhá věc, jestliže máte 68 technologií, oni změnili charakter medicíny. Kompletně. Z hlediska cílů,
možností, technologií, důsledků, odpovědností, všeho ostatního. Ale proč to Mayo Clinic v New Yorku má? Proč to má svatá Alžběta v Brně? Ale proč to nemáte v Praze nebo v Ústí? Otázka. Jsou to peníze? Lidský faktor? Ochota? Angažovanost? Co to je? A právě proto já říkám, korupce ve zdravotnictví je nejzvrhlejší, protože okrádá každého člověka o možnosti léčení. A uvedu to jako příklad. Na Slovensku 4,7 miliardy euro roční výdavky na zdravotnictví, miliarda korupční náklad. Představte si, co byste dokázali udělat s tou miliardou, kdyby se nerozkradl. A pak byste měl to zdravotnictví v jiné roli. Tolik zdravotnictví. Ale říkám, to byla 3hodinová přednáška a to jsme přebrali pouze zdravotnické technologie posledních 18 let. A já mám pro ně připraven šok, protože budeme takhle probírat spojovací technologie, energetické technologie, vzdělávací technologie, dopravní technologie a na závěr vojenské technologie. A co byste řekli, že investice na vojenské technologie 20krát převyšují investice na všechno ostatní a máte přibližně 108 technologických možností, jak nesmírně rychle, úspěšně a definitivně zlikvidovat člověka. Jakou to má logiku oproti těm 68 medicínský. A nebo opravdu jsme společnost, která je zaměřena pouze na to, jak vás nejrychleji, neefektivněji a definitivně zlikviduji a vrátím vás do přirozeného koloběhu uhlí. Nezdá se vám to mírně řečeno nelogické? Tak moc děkuju, pane profesore. Tady pan Vladimír Kapal, šéf redaktor, dá první dotaz, který jde od diváku, od posluchačů rádia. Já jenom musím otevřít telefon. Tak, dobrý večer ještě jednou, pane profesore. Chtěl jsem se zeptat, zda vaše přednášky jsou někde v německém, anglickém, případně polském jazyce, YouTube, nebo kde by se dali najít. Děkuji moc rád, zdraví kamionák Václav z Anglie. No, problém je v tom, že když se ty přednášky objevily v zahraničí, tak byly velice rychle vymazány. Teď pouze existuje nějakých 6 nebo 8 přednášek, z toho dvě přednášky, které se natočily na ČVUT. Jedna je věnována architektuře kraniálních struktur lidského mozku a jeho vazbě na umělou inteligenci a druhá je věnována faktům a mýtům globálního oteplování. Ty přednášky jsou na YouTube, teď pravděpodobně můžete vidět mou přednášku o vodě, kterou jsem přednášel v Brně na Evropské konferenci o vodě, to bylo před 2 týdny a pravděpodobně budete vidět mou přednášku o inteligentní smart energetice, která se natáčela dnes. Ale bohužel, tak jak jsou vymazávány všechny různé výstupy, tak většina těch přednášek již z minulosti je pryč. Já především preferuji knihy. Kniha je stopa v času, kterou se můžete obránit, vrátit se k ní po 20-30 letech, říct, že jste to předvídali. Musím říct, že anglické vydavatelství Wolters a Kluwers mi vydává tyhle ty knížky. Honoráže nebudu jmenovat, ty jsou prťaté, ale alespoň mě zbavili otázky sponzoringu a všeho ostatního. No a protože jsem člověk líný, tak ročně vychází 4-5 monografií na různá témata. Bohužel problém u těch knih je v tom, že všechny jsou rozprodány během několika týdnů. Teď naposledy vyšla knížka, která se jmenuje Hledání nové reality. Ta ještě je k dispozici a poslední kusy jsou z monografie, která se jmenuje Společnost 5.0, Společnost budoucnosti. Ostatní věci bohužel ne a já sám zásadně nepřispívám ani na sociální sítě, ani na internet z důvodu různých, ba taky jiných. Děkujeme. Z publika tady... Tak, přátelé, někdo z publika? Zatím ještě ne, tak než se rozehřel. Další otázku. Ta je pro změnu zase ze Švýcarska. Přeji všem krásný večer. Pane profesore, díky lidskému vědění, poznávání a cítění by se dal vytvořit nádherný a lidský důstojný svět, jenže světové zdroje jsou soustředěny v rukou úzké skupiny lidí. Co s tím? A co s obrovskou natalitou a nevzdělaností některých, zejména afrických národů? Děkuji za odpověď, Denisa. Jenom dodám, Denisa je ve Švýcarsku dětská lékařka.
První problém tedy spočívá v tom, že populace na planetě neroste kvůli počtu dětí, ale kvůli prodloužení dožití. Jediný civilizační okruh má vysokou natalitu, a to je skutečně arabský civilizační okruh, kde stále zůstává 6 až 8 dětí na jednu ženu. A otázka je, že právě tohleto jsou oblasti, které mají největší ekonomické problémy, které budou nejvíce postiženy technickou revolucí a klimatickými změnami. Otázka zodpovědnosti, ta je velice prostá. Jestliže nikde nechce nést zodpovědnost za sebe sama, tak musím připomenout rovnováhu práv a povinností. Bohužel, jestliže nikdo nechce na to reflektovat, nemůže se divit, co bude dál. Ale klíčová otázka zní, tak jak se ptala správně tahle ta dětská lékařka. Existuje nesmírně zajímavá kniha, která se nazývá Superclass, supertřída. Tu knihu napsal člověk, který byl poradcem amerických prezidentů, klíčových představitelů vojensko-průmyslového komplexu a tak dále, volá se John Davis, a popsal v ní 6200 lidí, kteří ovlivňují chod na planetě. Jsou to ti, kteří jsou klíčoví z hlediska vojensko-průmyslového komplexu, finančního sektoru, ti, kteří vládnou politickým elitám a ti, kteří určují vývoj na planetě. Zkuste si tu knihu půjčit a přečíst. Najdete odpověď, jak tihleti lidé smýšlejí. Pro tihleti lidi 300 milionů mrtvých v případném vojenském konfliktu nehrá žádnou úlohu. Je to pouze 300 milionů mrtvých. Já říkám opačně, je to 300 milionů bytostí. Každá z nich má své rodiče, své děti, své příbuzné. Pro ně to bude znamenat nesmírnou zátěž. A jestliže se ptáte na kulturu, jak je možné, že hlavním symbolem naší mediální kultury jsou buď války, nebo kriminalita? Podívejte se na strukturu televizních programů. Co tam vidíte? Zabíjí. Kdybych byl mimozemšťan a sledoval televizní programy, které pronikají do hlubokého kosmu, tak vidím jediný obraz. Civilizace, která se vyžívá v ničení vlastních výtvorů a v ničení vlastních členů. Z tohoto titulu si musím klást otázku, jakou cenu má lidský život. Jestliže dnes americká vláda přesvědčila populaci, že 30% ztráty v případě jaderného konfliktu jsou společensky přijatelné, neznamená to pouze to, že jsou ochotni akceptovat 30% ztrát. Snižuje se prach případného zahájení války. A tohle to jsou nesmírně nebezpečné skutečnosti, protože jak se to dá řešit? No zatím vždy lidstvo neomylně zvolilo jediný možný způsob řešení. Velký globální konflikt, a když ho někdo přežil, tak byl rád, když mal hrneček s červenými tečkami. A nebavil se o ničem jiném. A teď jsme na úspěšné cestě zopakovat tuhletu situaci. Kdyby tady byl profesor Bárta, ten známý egyptolog, tak se věnoval jedné zásadní studii. Posledním 12 tisícům letů vývoje a 6 civilizacím, které se zničily. Když se shledaly symptomy, které vedly ke zničení, oproti dnešku jsou absolutně identické. Čili neomylně opět opakujeme chybu minulých civilizací, pravda je tu jeden veliký rozdíl. Předtím ti civilizace byly lokální. Tentokrát je tahle ta civilizace globální, planetární. A můj názor, odpověď zní následovně. Teď se prosím omlouvám. Většina lidí nezačne myslet, když dnes narazí společnost na betonovou stěnu, která přinutí většinu příslušníků začat zvažovat svůj vlast. Bohužel. Tak děkuji, pane profesore, já mám tu dotaz publika. Dobrý den, Leskota Jakub. Já jsem se chtěl zeptat, vy už se to nakousl ohledně těch prodlužování telomér. Chtěl jsem se zeptat, jak se podle vás změní lidská společnost, když se bude muset vypořádávat právě s tou nesmrtelností těch elit, který se budou moci prodlužovat život skoro do nekonečna? Nečeká nás pak takovýto Dantovo peklo kastovního systému jako v Indii? Něco s tím kastovním systémem skutečně hrozí, ale naštěstí příroda je velice důsledný faktor. Oni nebudou žít do nekonečna. Ty Kurzweilovy úvahy o tom, že přenesu vaše vědomí do počítačového systému a tam budete existovat do nekonečna, jsou fikcí. Kurzweil sám musí přiznat jednu věc. Jeho teorie singularity je nesmyslná, protože my nevíme, kde vzniká vědomí, nevíme, kde vznikají myšlenky, jakým způsobem jsou rastrovány a kde jsou ukládány. Ty korektní neurologové vám totiž řeknou, včetně chirurgů a jiných, že my o lidském těle známe stopové množství informací.
Ve skutečnosti tak, jako vám řeknou astrofyzikové, že o skutečné podstatě univerza nevíme téměř nic. To, co víme, je sice pravdivé, ale je zlomkem nesmírně složitého obrazu. A z tohoto titulu, jestliže známe pouze malou část neporovnatelně složitějšího systému, teď největší objev v oblasti astrofyziky, teorie mnohých vesmírů, ne teorie strun nebo teorie hyperprostoru, teorie mnohých vesmírů, které existují paralelně vedle sebe, mají body singularity, kdy pronikají. Dokonce na planetě máte body, ve kterých čas běží odlišným způsobem. Jeden den v tomhletom bodu znamená měsíc ostatního okolí. Máte oblasti, ve kterých je hladina oceánu o 2 metry nižší než jiné oblasti. Jak je to možné? Přeci voda vyrovnává, ne? A teď se vás zeptám pragmaticky na člověka. Když se zeptáte lékaře, jak vysoká teplota může být v lidském organismu, než zemřete, řekne 43 stupňů. Ale jak je možné, že tibetský mnich ovládající metodu Tumo, vysušení, uvolnění vnitřní energie, má teplotu 49 stupňů a nezemře. Známe tedy ten lidský organismus? Teď si vemte ten spor o slepé střevo. Jo, je to appendix, je to nějaký nezmyslný pozostatek vývoje. Teď nejnověji zjistili, že když odstraním appendix u mladém věku, tak se sníží riziko Alzheimera o 30%. Fantastické, rychle si nechejte vyoperovat všechny appendix. Ale zároveň zjistili zajímavou zvláštnost. Appendix je zdrojem imunitních buněk a ten, kdo ho nemá, má ohroženou funkčnost imunitního systému. Takže která teorie platí? Appendix je reziduum, appendix je zdroj buněk. Appendix, když ho odstraní, vám zachrání život před Alzheimerem. Hlavní poznání totiž zní následovně. My jsme otevřeli studnici poznání. Víme, že genofond obsahuje 23 000 slov. Ale my nevíme, co ta slova znamenají a nevíme, jak jsou řazena do souvětí. Ale známe 23 000 slov. Na základě toho a použití metody CRISPR vznikla úvaha, že já vám určím genetiku vašeho potomka. Bude to světlovlasý, modrooký, silák, inteligenci, génia, bude fantastický sportovec a čistě náhodou se bude podobat na člověka z jedné jiné říše. A když vám řeknu, že tohle to je fikce? Že to vůbec nedokážeme a je to pouze marketingový ťah. A jak je možné, že tvůrci této metody k tomu přispěli? Prost. Firma, která realizuje projekty CRISPR, je akcionářská firma a akcie dostali taktéž vynálezci této techniky. Takže vás budou nevinutně přesvědčovat, že všechno dokáže. A ta bohatá elita, prosím vás, když se mě zeptáte, co je primární funkce univerza, má odpověď zní následovně. Je to dynamická rovnováha. Číňané to vyjadřili prostě. Žádný strom neroste do nebe. A pak je to kvalitativní skupina skoků. Ne plynulý proces, skoková změna. A v tomto ohledu se shodují s Číňany. Jaké jsou dva principy čínské společnosti? Jednoduché. Harmonie, kontinuita. Všechno musí být podřízeno harmonii společnosti jako celku. Kontinuita může vládnout kdokoliv, ale musí dodržovat hierarchickou strukturu řízení předepsanou Konfuciem před tisíc. A ta čínská společnost přežívá všech. Není to zajímavý úkaz? Takže nebojte se, ani ta elita, která si myslí, že ovládne svět, svět neovládne. Přesně tak, když si někdo myslí, že už má síly na všechno, se vytvoří protiváha, která ho srovná patřičným způsobem. Dynamická rovnováha, pane kolego. Děkuji, pane profesore. Mám tady ještě jeden rychlý dotaz publika. Dobrý den. Pane profesore, rád bych se zeptal k problematice ekologie, konkrétně kolik ze zmíněných problémů by bylo možné řešit pomocí technologií, jako je klimatické inženýrství, geneticky modifikované organismy, termojaderná fúze nebo vodíkový pohon. Děkuji. Vodíkový pohon má jednu chybu. Vychází z vody. Jestliže voda bude problémovým fenoménem, tak bude velký problém uplatnit vodíkový pohon. Kromě toho musíte dělat rozčlenění vody na dvě složky a to vyžaduje energii. Co se týká studené nebo teplé fúze, tam je velice zajímavý vývoj. Možná, že právě díky systému Tokamak dospějeme do stavu, kdy ta fúze v izbové teplotě bude možná. Zopakujeme ten projekt, který udělali v roce 99 dva Italové. Co se týká genetického inženýrství, tam by jsem byl nesmírně opatrný.
My totiž vůbec nevíme, jaké vedlejší důsledky by měly jakékoliv projekty genetického inženýrství. A i také taktéž toho globálního inženýrství planetárního. No a co se týká genomu a technologií? Já vám to řeknu takhle. Při změnách přírodního prostředí jde o 58 procesů různých. Od změny hydrologických poměrů, složení morské vody, složení morských proudů, roztápění ledovců, důsledku, které se týká agresivních druhů rostlin, které nemají nepřátele, procesu změn půdní eroze, z větrných struktur, změny výměny energie mezi oceánem a atmosférou a tak dále. Všechny zkušenosti a analýzy ukazují tři věci. První. Z těchto těch procesů stačí, když budou souběžně probíhat tři, proces je nezvrat. Druhá. Všechny klimatické změny probíhají ne v řádu stovek let, ale let a měsíců. Poslední klimatická změna před 12 500 lety nastala za 6 měsíců. Návrat mořských proudů k původní podobě trval 3,5 tisíce let. Ale co je zajímavé, všechny změny kolem nás není jsou produktem lidské činnosti. To vám potvrdí desítky studií, které ovšem nesměly být v médiích publikovány. A ty studie dokladují tohleto. 3,5 milionu posledních let pravidelně se střídá glaciál a interglaciál. Glaciál, doba ledová, 100 000 let. Interglaciál, 10 000 let. Jediná výjimka, 450 000 let. Interglaciál, 23 000 let. Dnešní interglaciál překračuje. Je to 11 500 let. Ale co je nejzajímavější? Dvě věci. Před každou dobou ledovou se průměrná teplota zvyšuje o 3 až 5 stupňů. Pařížský protokol nezastaví oteplování o 2,7 stupňů. Zároveň všechna vymírání byla spojena so změnou struktury oceánské vody. Největší šok geologů, co vám říká slovo ringwood? Je to minerál, který se nachází v hloubkách 60 až 80 kilometrů. Největší ložiska jsou pod Spojenými státy a Čínou a je to materiál, který je jak houba. Je nasáklý vodou. Objem té vody je 2,5krát větší jako objem všech oceánů dohromady. Samozřejmě už se objevily pokusy, no tak to by byla fantastická technologie čerpat to. Ale vy máte na planetě 34 zdrojů hloubkové pitné vody, 18 nenávratně zničených, u 11 je odtok větší jako přítok a pouze zvyšná část má vyrovnaný přítok a odtok. A teď k té energetice. Jestliže zvýšíte potřebu energie do roku 2035 o 30 stupňů, zvýšíte spotřebu vody v lidské společnosti o 15 až 18 %. Zároveň ale klesnou zdroje pitné vody o 30 %. A existuje takzvaná koncepce virtuální vody. Dělají ji Američané. Virtuální voda znamená, že jakýkoliv produkt kolem nás, na něho spotřebujete vodu. Víte, kolik vody spotřebujete na jedno rajské jablíčko? 150 litrů. Na jedno auto? 1600. A teď si vemte, že bychom spočetli produkci České republiky, spočetli ji přes hydrologickou spotřebu, zjistili, že máte větší spotřebu vody, než máte mít zdroje vody a zřejmě jste čmajzli tu vodu sousedním zemím. A pak byste jim měli dorovnat ty škody, které jste jim způsobili. Tohle je americká koncepce virtuální vody, kterou chcou inkorporovat do Světové obchodní organizace. Jak by pak vypadala Čína? Byly by ty výrobky levné? A co mi? Náhodou jste to nečmajzli Slovensku na Moravsko-Slezském pomezí? A nečmajzli jsme to my Poláku, když jsme na rozvodí Evropy? Právě proto, pane kolego, v oblasti geoinženýrství je nesmírné riziko, protože ty pokusy rozptýlit jehličky nebo některé druhy substancí kolem atmosféry nebo některé projekty vytvořit zrcadlo, které by svým způsobem ozařovalo planetu, to je teď čínský projekt, umělý měsíc, který má ozařovat Čínu. My nedokážeme při dnešních znalostech přírodního prostředí říct, jaké to bude mít vedlejší důsledky. A právě proto souhlasím s vaším paleobiologem, panem Pokorným, který otevřeně napsal, máte to v posledním ekonomovi jako obrovské interview na 8 stranách. Musíme mít odvahu přiznat, že my o klimatických poměrech na planetě nevíme téměř nic.
A v téhle té situaci máme odvahu pouštět se do geoinženýrství, které znamená obrovské prohloubení všech problémů, které kolem nás existují. A skutečně je to pravda. To, že to v mainstreamech tento názor nemá prostor, to není zásluha vědeckého přesvědčení. To je pouze proto, že globální oteplování se stalo největším biznisem posledních let. V bilionech dolarů. A bohužel lidé jsou stádo. A jestli jim řeknete, že když budou zelení, tak budou všichni zelení, tak tomu budou věřit. A v tom případě se spíš zamyslete nad tím, jestliže existují studie, které zásadním způsobem ukazují, jaká je role člověka ve vývoji přírodních změn, tak je stačí přečíst a pochopit systém souvislosti. No a když to vezmete tak jednoduše a prostě, co znamená změna kyslosti pH oceánských vod? Znamená vymírání korálů, jejich bělení? Nebo znamená změnu uhlíkového cyklu u mikroorganismů? Znamená změnu struktury planktonu a celého potravinového řetězce? Znamená změnu výměny energie mezi oceánem a atmosférou? A znamená paradoxní jev? Teplá voda klesá ke dnu, studená voda zůstává na povrchu, mění se na mrtvou vodu díky znečištění, které dosahuje 12 000 km čtverečních. A teď se vás zeptám pouze jedinou malou otázku. Jak velký objem totálně kontaminované vody se ročně dostane do moří a oceánu? Zjednoduším vám to. 2 km kubické. A víte, jaký je objem kompletně mrtvé vody na planetě? 14 000 km kubických. Ta mrtvá voda sahá do obrovských hloubek. A my dnes nechápeme, jaké jsou mechanismy výměny energie v hloubkách pod 500 metrů. Má ještě někdo odvahu začít měnit atmosféru, ionosféru, dokonce zasahovat do ozonosféry, aby jsme změnili emise? A jestliže člověk není příčinou globálního oteplování, je to přírodní proces, který cykluje, řekněme jako švýcarského proces, vede k tomu, že máme právo zasáhnout ostatně. Já vím, naražíte na to, že jsme v antropocenu. Člověk je plátce planety, ovlivňuje ji. Tak si posaďte se někdy na kráter Vezuvu nebo Etny a ještě zkuste myslet, že jste plátce téhle planety. Nebo choďte na sopku Kileau a podívejte se na ty lávové výlevy. Ještě budete mít odvahu tvrdit, že jste plátcem planety? A jedna ukázka. Teď se publikovala studie o tom, že divočina na oceánech již neexistuje. Všechny oblasti oceánu jsou ovlivněny lidskou činností. Jo, to je pravda. Do 20 metrů hloubky. Co je pod tím, člověk vůbec nezná. A když vám vemu a uvedu vám příklady, kdy jste viděli na moři megalodona, který přeci všichni vědí, že vymřel před 40 miliony let. Megalodon je totiž žralok o délce 40 metrů a kterého tlama je tak veliká, že se tam auto vejde bez problémů. A viděli ho desítky svědků. Tak jak je to vlastně s těmi skamenělinami? Nebo pouze případ Latimerie podivné je jediný případ živé skameněliny? A máme vůbec odvahu tvrdit, že známe všechny živé formy na planetě? A to je právě výzva pro to, abychom poznávali. Jestliže poznáme, stojíme v údivu. A jestliže stojíme v údivu, neníčíme. No a co byste řekli tvorům, kteří mají sociální cítění, starají se o nemocné a staré, mají nářečí, mají jména, mají přezdívky, mají různé způsoby komunikace, pohybují se po planetě a nejsou to lidé. Běluhy, kosatky, vorvaně. Ty mají tyhle ty vlastnosti. A teď si všimněte, jak se změnil náš pohled na neandertálce. Primitivní hlupáci s kýjem v rukou. A najednou zjistíme, že měli náboženské představy, starali se o staré a nemocné, pochovávali své lidi, vyráběli složité nástroje, byli ideálně uspůsobeni k podmínkám života. Zmizel. Dokonce každý z nás nosí 4% genetického fondu z neandertálců, protože se křížili s lidmi. A proč oni zmizeli? A ten křehký člověk kromaňonský, bez ochlupení, s menším objemem plic, přežil díky náhodě nebo něčemu jinému a přežije to, co chystáme sami sobě a co přírodu vrcholně nasralo. A pamatujte na ten krásný eufemismus.
Člověk bez planety nepřežije, ale planeta bez člověka úplně úspěšně. Takže z tohoto titulu, pane kolego, by jsem byl velice opatrný na geoinženýrství, ale ty technologie, které máme, jsou skutečně nástrojem, abychom přestali tak devastovat přírodní prostředí. Otázka zní, proč ji nepoužívá. Protože Vankelův motor nebo motor na stlačený vzduch, který nepotřebuje naftu, máte již 12 let. Vankelův motor od roku 1933. A proč tedy máte auta na spalovací motory? A proč se všichni bojí elektromobility? Protože to nebude náhrada aut elektromobily. Ale to bude změna servisních systémů, tankovacích stanic, ropných rafinérií, producentů ropy a všeho ostatního. To všechno bude mít cenu šrot, jestliže použijete elektromobilitu. Ale čím budete nabíjet ty auta? To je další otázka. Takže asi tolik. Tak krátký dotaz, který je velice častý. Co říkáte, pane profesore, na chemtrails? Já na to říkám, že nic neříkám. V tomhletom případě nemějte obavy, prosím vás. Chemtrails je jeden z fenoménů, který se neustále diskutuje, ale v podstatě nemá reálný základ. A vy byste se měli bát něčeho jiného. Uvedu vám příklad. Chemtrails, prosím vás. V Německu za posledních 15 let klesl počet hmyzu o 75%. Z 10 milionů párů škovránků mají 1,5 milionu. To je skřivánek. Jo. A teď se vám objevili v Německu komáři, který přinášejí nilskou nemoc, horečku, nemají nepřátele. Proč se to stalo? Chemtrails? Ne. Rozorali všechny meze, kde sídlili vtáci, použili nadměrné množství chemických pesticidů a chemizovali kompletně agrární sektor. Proto ten nový agrární sektor jako první bod německé strategie. Návrat k přirozenému koloběhu minerálů a stopových prvků. Toho se bojíme. Jestliže tohleto nezměníte, na chemtrali se můžu vybodnout, protože pro mě bude jiný problém. Neřeším příčinu onkologických nemocí a při věku 100 let. Kolik remisí onkologického onemocnění budu mít? 5? 7? 10? Právě proto musíte řešit příčinu nemocí a ne důsledky. A v tomhletom ohledu, bohužel, soustředění pozornosti na chemtrails je krásným paravánem, zástupným problémem. Ale kdybyste se zaměřili na chemizaci prostředí, máte vůbec představu, že každý rok je v Evropské unii schváleno 3600 nových substancí s 6 až 8 měsíčním testováním vplyvu na genofond? To jste si jistí, že za těch 6 měsíců odhalíte všechny vlivy, které se týkají genetické struktury? Ale pak dostanete povolení vyrábět, protože dostanete potvrzení, že všechno je nezávislé. A v pořádku. No a o nezávislosti je to nesmírně pretraktovaný dojem. Otázka ovšem zní, je to nezávislost virtuální nebo reální? A tak, jak máte virtuální realitu, máte i virtuální nezávislost. Ale to by byla delší diskuse. Tak, máme ještě jednu rychlou. Trošku jsme to téma nakousli, tohle to jsou další diváci z YouTube. Takže Sentley Sten se ptá, bude velká světová krize jako ve 30. letech, protože se pořád o tom mluví. A co říká pan profesor na elektrosmog, Wi-Fi a mobilní telefony a jejich vliv na lidský organismus? A vy si neumíte představit, jaké množství smogu teď máte. Máte chemický smog, zvukový smog, světelný smog, elektromagnetický smog a dokonce se musíme velice bavit. Teď vyměňujeme všechny žárovky za ledky. Víte, že ledka znamená o 40% světelného smogu více? Nemluvím teď o těch ekologických důsledcích, recyklaci a všem ostatním. Zeptám se vás, teď byla ta kauza s těmi vysavači, byly příliš výkonné. Musíme je vyměnit. Kolik vydělají producenti černé? Můžu vám to říct? 34 miliard. Když jste měnili všechny ty varné kanvice, všechno to ostatní kolem vás, 74. A je to ekologické? No, prominutím prdlajs, protože ten elektromobil má 2,3x větší ekologickou stopu jako ten automobil se spalovacím motorem. Ale vy stále budete tvrdit, že vám jde o emise? No a co se týká netu a mobilu? Již víte, že existuje studie, ve které 2 hodiny před spaním byste měli mobil odložit.
Zásadně by mobil neměl být v místnosti, kde spíte. Neměla by tam být ani televize, ani jiný producenti elektromagnetického smogu. No a jistě víte, že velká část populace je mobilozávislá, takže první věc ráno koukáte se na zprávy, které přišly, večer jdete spát. No ještě si musím prohlédnout, jestliže nepřišla nějaká zpráva nebo nějaký like nebo něco jiného na Facebooku. Koukáme na to. A víte, že 80% všech informací, které máte na netu, jsou informace o nás samých? Všechny naše hlášky, komentáře, fejky, selfiečka, všechno ostatní. Nepochybně naše fotky někde na Maledivách jsou zásadním fundamentálním fenoménem pro univerzum. Ovplyvňují chod galaxie, nebo možná taky center galaxie. A největší zábava spočívá v tom, že vy klidně publikujete zprávy na Facebooku o sobě, které byste za mučení nedali státní bezpečnosti za bývalého režimu. Teď je dáte dobrovolně s radostí a nadšenými ovace. Jakou to má logiku? A co se týká netu, prosím vás, je skvělé, když si na netu najdu informaci, ale já musím tu informaci vzít pouze jako vložný faktor. V čem souvisí, jakým způsobem je provázaná s jinými informacemi, jakým způsobem mi poskytne obraz reality kolem nás. A jestliž tohle to neumím, tak se pak shodnu v tom, že teď je největším hitem ne napsání práce doktorské nebo disertační na netu, ale stlačím vojnu a mír na tři strany. No kdo by četl takové šílené tlusté knihy? Stačí mi třístranová svodka. A konec konců Bolkonský je znám jako jediná hlavní postava, že jo? Naštěstí zemřel v posledním díle. A tahle ta zkratkovitost se projevuje v zásadní věci. A teď promiňte mi, mladý přát. Mladá generace se uzavírá sama do svého vlastního světa. Nepotřebuje informace rodičů, rady rodičů, ani nikoho jiného. Funguje ve vlastní. Důležité je, s kým jsem byl viděn, kde jsem měl like, kde jsem měl selfiečko, jak jsem se vyskytl. A tohle to způsobuje nesmírné riziko. Pamatujete mi starší, musíme rozvinout to, co udělali naši otcové, protože naši synové budou rozvíjet to, co jsme udělali předtím. Již to přestává platit. A to dělení na generace Y, X, mileniovou, Z-kovou a tak dále, ono roztrhává společnost. Až by někoho napadlo, že náhodou rozervu společnost podle generačních struktur, které mají každá jiné priority, a v konečném důsledku, jestliže rozdělím, tak platí to samé staré známé římské. Jestliže chci ovládnout, tak platí divide et impera, rozděl a panuji. A teď je další otázka. K čemu vám bude sloužit kontrolovaná společnost? Víte, že již dnes mají banky software, kde na základě toho, co platíte platební kartou, kde, jaký tovar, v jakých frekvencích, na jakém území udělají váš kompletní psychologický profil, včetně toho, co chcete utajit? A jste si stále jistí, že je to v pořádku. A teď já se zeptám, a proč se bojíte ztráty soukromí? To je hlavní obava v informační společnosti a digitálním světě. Co vás žere, že ztratíte soukromí? Protože soused je váš nepřítel a použije vaše soukromí proti vám? A nebo váš soused je přítel, stejná lidská bytost? A nemáte se čeho bát při ztrátě soukromí? Ale pak je to jiný svět, je to opravdu ten krásný, nádherný, skvělý svět Aldouse Huxley. A nebo je to ten druhý svět, který napsal Orwell, nazval ho 1984. A co byste řekli na to, že u vás v České republice již platí směrnice, jestliže dojde k shromažení více než 50 osob bez úředního povolení, můžou nastoupit speciální policejní složku. Je to produkt čeho? Sledování, boje proti terorismu, zachování vaší osobní integrity nebo vaší slobody, nebo čeho? A umíte si představit, zkuste si to sledovat, kolik kamer vás sleduje, když vejdete do hypermarketu, do banky, do státního úřadu, na pracoviště, na všechno ostatní, co se děje s těmi informacemi? A teď v Čechách i na Slovensku od příštího roku budete mít legislativu, podle které, teď pozor, kterákoliv banka si může vyžádat všechny informace od vás, od kteréhokoliv státního veřejného orgánu. Od vašeho starostu, jestli platíte místní daně, od sociální pojišťovny, jak platíte sociální odvody, od zdravotné soustavy, jaký je váš zdravotní stav a tak dále. Nic vás neděsí, no ale vy řeknete, no tak máme změnit si GDPR. Pokud a 20 milionů, jestliže jsou zneužity naše osobní data. Ale proč zároveň platí směrnice PDS 2? Že jakýkoliv fintech může požádat banku o všechny data o vás bez vašeho souhlasu. K
čemu? Aby vám poskytl aplikaci, která zaplatí ještě rychleji? Abyste ušetřili čas. A k čemu použijete ten čas, který jste ušetřili? Letíte v autem, abyste byli myšičkou o 20 sekund spíš na semaforu, kde stojíte stejně jako ten pomalší. Ale získali jste čas, 20 vteřin. K čemu? My si nevážíme čas jako jediný fenomén, který nelze vrátit zatím. Ale prosím vás, čas je to nejcennější bohatství, které máte. Události již nikdy nezměníte. Co se stalo, se již nezmění. Alespoň prozřetelně. Jestliže bychom byli fyzikové, tak řekneme, že čas je iracionální pojem, protože minulost, současnost a budoucnost probíhá současně. A jestliže se napojíte na morfogenetické datové základny univerza, můžete klouzat po časové osi do minulosti, budoucnosti a současnosti a uvidíte všechny děje kolem vás. Pouze musíte znát architekturu souvislosti. No a kdybych vám řekl takovou kuriozitu, že každý z vás má paranormální schopnosti. Někdo má dar telekinéze, někdo telepatie, někdo má dar energetického léčitelství, někdo má jiný dar. Proč jste ten dar dostali od přírody? To není fikce, jak tvrdí skeptici u některých vašich uskupení. Je to realita. A proč ji nerozvíjí? Z pragmatického důvodu. Jestliže byste si uvědomili, kdo jste a jaké máte schopnosti, byli byste ovladatelní. A jestliže jste neovladatelní, umíte si představit společnost, ve které je 1000 Einstein. Jak vypadá ta společnost? Je opravdu zaměřena na války, kriminalitu, stupidní seriály, nebo na pozdě? A jestliže tohle to je message, tedy poselstvo téhleté diskuze, pak ta diskuze splnila účel. Jestliže budete přemýšlet o těch informací, které jste slyšeli, a garantuji vám, že budete přemýšlet minimálně 3 týdny, budete objevovat novou architekturu v těch informacích a souvislostech, které jste slyšeli. Jsou pouze poselství. Rozhodnutí je vaše. Nikomu nenatlačíme tyhle ty informace. Vy se rozhodujete, ale rozhodujete se již kvalifikovaně, informovaně. A to je účel všech těchto poselství, těch diskuzí, těch přednášek. Prosím vás, já mám 70 let, mohl bych se vybodnout na tohleto všechno. Ale má to jednu klasickou strategii, tu odporučím starším kolegům. Přednáším, píšu knihy, létám po světě a má to jediný smysl. Stáří mě hledá, nikde mě nemůže zastihnout. Tak mávne ruku a řekne, no, ať si ten blbec lítá, ale hlavně nestárne. A tím končí. Můžu ještě jeden dotaz? Last minute. Zdravím vás. Zdravím vás i ctěného pana profesora. Zajímalo by mne, zdali je spočítáno, kolik průmyslová revoluce 4.0 a další bude mít na svědomí lidských životů. Lidé, kteří nebudou mít práci, postupně vymřou. A kolik by měla mít lidí naše planeta, aby se užívala co nejdéle? Takže no, existuje jedna prognóza, která říká, problémem není drancování přírodních zdrojů, ale produkování odpadu, které přírodní prostředí nezvládá. Ta studie skončila v tom, že na planetě je maximální přijatelný počet 1 miliarda. Spočetla to za Evropskou unii. Víte, že tam má 518 milionů obyvatel. Takže ne 518 milionů obyvatel, ale 261 milionů. Spočetli to i za Českou republiku. Ne 10, 6 milionů. A spočetli to i za Slovensko. Ne 5,5, ale 2,3. Otázka zní, ne kolik lidí uživí planeta. Kolik lidí může na planetě smysluplně existovat. To není to, že vám dodám 3x denně jídlo a budete mít 2 metry čtvereční na váši. Ale je to taková drobná ukázka. Vod. Zo 100% vody na planetě 97% je voda slaná, 3% je voda sladká, 2% je v ledovcích a mimo území lidské činnosti. 1% je na území lidské činnosti. Ale člověk i to 1% dokáže krásně znečistit. Takže máme logiku z hlediska toho, kolik nás může být na planetě. A řeknu otevřeně, co získáte tím, že nás bude 13 miliard? Získáte vavřínový věnec? Nebo budete pokračovat v některých koncepcích, které vyústí do toho, že nakonec masa hmotnosti lidstva bude větší než planeta? A teď se vás zeptám. Co je největším výtvorem lidské civilizace na povrchu planety z hlediska hmotnost? Osídlení, všechny ta sídliště a města představují 581 bilionů tun. Na druhém místě jsou železnice, na třetím dálnice.
Všechno ostatní je zlomkovitou sumou na váze vplyvu lidské civilizace. Druhá otázka. Za kolik let by zmizelo z povrchu planety jakýkoliv stopa po lidské civilizaci, kdyby lidé jednoho dne zmizeli? První odejdou dálnice. Do 50 let zmizí města. Do 100 let zmizí povrchové útvary. V New Yorku bude opět dubový les a řeka. A do 2000 let po lidské civilizaci zůstane kromě pár stopových prvků nic. Takže otázka zní, co jsme? Jsme vírus na planetě, který ohrozuje hostitele a buď hostitel zabije vírus, nebo vírus zabije hostitele. A tuhle tu větu převzali v jednom americkém filmu z mé knihy. Hrdím se tím. Dokonce mi radili, abych zažaloval z hlediska autorských práv. To máte. Ale otázka zní prostě jednoduše. Jsme skutečně lidské bytosti a naše společnost je skutečně logicko-emocionální. Víte, že právě emoční kritérium určuje význam informací. A proč jsme objevili emoční inteligenci až v posledních letech? Stále jsme se hrdili koeficientem inteligence. Inteligence, logická, Mr. Spock. A najednou zjistujeme, že inteligence bez emoční inteligence není možná. A teď nejnovší výzkumy máte myšlení rychlé a myšlení pomalé. Zkuste se zamyslet nad sebou, ke kterému druhu patříte. Pomalému nebo rychlému myšlení, systémovému myšlení nebo parciálnímu sekvenčnímu myšlení. A můžu vám říct otevřeně, že posledních 5 let se věnují neurologii. Je to nesmírně zajímavý svět, ale nesmírně fantasticky složitý svět. Ale dávám odpovědi na všechno ostatní kolem vás. A to je nesmírně zajímavé. No a jestliže zjistíte, že každý den vám dá něco nového, že to poznání rozšiřuje váš svět, že to univerzum je nesmírně nádherné, nikdy nezestárnete. Budete pouze zvyšovat číslo na vašem věku. Ale jestli si budete morousi, řeknete všechno je na prd, všechno je osráno, o ničem to je, tak v 20 letech budete staříci a to ani neříkám, že nedožijete 30 let. Takže mé poselství. 3 věci. Sluníčko v duši. Blbci ať vás obcházejí na 20, 30, 40, 50 kilometrů. A mysle. Nic jiného. A děkuji za to, že jste mě vyslechli. Díky. Vážení přátelé, já si dovolím za vás za všechny poděkovat panu profesorovi, že vážil tu dalekou cestu a strávil s námi svůj čas. Chtěl bych poděkovat Svobodnému rádiu za to, že umožnili přenos vysílání širokým masám. Chtěl bych popřát krásný večer vám všem, kteří nás sledujete přes YouTube kanál. Chtěl bych popřát všechno nejlepší a krásný Vánoce a všechno vám všem, kteří jste dorazili a vážili jste dalekou cestu až sem. Chci poděkovat našemu donátorovi okresního výboru KSČM, který svým darem umožnil tuto akci zorganizovat. A na závěr bych vás chtěl pozvat v prosinci sem, kde vystoupí europoslanec Jaromír Kohlíček a doktor Skála, kteří se budou věnovat tématu Krym. A to je ode mě všechno. Moc krát děkuju. Děkuju vám všem za vaše dobrovolné vstupné a dary. Ještě můžete klidně přispět při vašem odchodu. Budeme moc rádi a těším se zase někdy příště. Na shledanou. Díky moc. Posluchači, a to je konec dnešní besedy ve Štětí. Já volám do studia Kladno, jestli se uslyšíme s Martinem. Ano, slyšíme se. Takže bylo to opravdu velice zajímavé. Já doufám, že jste byli, vážení a milí posluchači, spokojeni a že se vám dnešní beseda líbila. My jsme nadšení. Bylo to opravdu skvělé. Takže od nás ze Štětí je to všechno. Zatím se loučíme. Já předávám hlas Svobodného rádia do studia Kladno a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů. Brzy. Naschledanou. Takže já bych taky poděkoval a samozřejmě myslím si, že tato přednáška pana profesora Staňka byla podnětná a já bych vyzval všechny naše posluchače, aby podpořili Svobodné rádio. Jednak můžete nám poslat libovolný finanční příspěvek
Číslo účtu je na www.svobodne-radio.cz a můžete také na těchto našich stránkách kliknout na reklamu a tím i podpoříte Svobodné rádio. Takže za to budeme rádi a my se těšíme na další pořady, které určitě budou zajímavé. A já bych vás pozval na pořad Letem světem internetem Ivety Richtaříkové. Takže to je ode mě vše a hezký večer a budeme rádi, když nás budete poslouchat a když nás podpoříte. Naslyšenou.